To vše je pod praporem záchrany revoluce na příkaz kerenského Cereteliho ministerstva, podporovaného všeruským výkonným výborem. Navíc vládnoucí strany socialistických revolucionářů a menševiků, vyděšené vojenskou diktaturou, lehce předávají vůdce proletářské strany nepřátelům revoluce, zakrývají ničení a pohoršení a nestaví se proti své volným represáliím. Tichý souhlas prozatímní vlády s ústředím kontrarevoluce, se stranou kadetů, se zřejmým souhlasem výkonného výboru, proti revolučním dělníkům a vojákům Petrohradu, to je nyní obrázek. A čím jsou vládnoucí strany poddajnější, tím jsou kontrarevolucionáři drzejší. Od útoku bolševiků již přecházejí k útoku všech sovětských stran a sovětů samotných. Menševické regionální organizace jsou ničeny na petrohradské straně a na Oktě. Pobočka svazu kovodělníků za Nevskou zastavou je zničena. Vniknou na schůzi petrohradského sovětu a zatknou jeho členy, zástupce Sacharova. Na Nevském prospektu organizují speciální skupiny, aby chytili členy výkonného výboru. Rozhodně se mluví o rozptýlení výkonného výboru. Nemluvíme již o spiknutí proti některým členům prozatímní vlády a vůdcům výkonného výboru. Drzost a vzdorovité chování kontrarevolucionářů roste každou hodinou. A prozatímní vláda pokračuje v odzbrojování revolučních dělníků a vojáků v zájmu záchrany revoluce. To vše v souvislosti s rozvíjející se krizí v zemi, v souvislosti s hladem a devastací, s válkou a s tím souvisejícími překvapeními situaci dále vyostřuje a nové politické krize jsou nevyhnutelné. Být připraven na nadcházející bitvy, setkat se s nimi důstojně a organizovaně, to je nyní úkol. Odtud. Prvním přikázáním je nepodléhat provokaci kontrarevolucionářů, obrnit se zdrženlivostí a sebeovládáním, šetřit síly na nadcházející boj a nepřipouštět žádné předčasné akce. Druhým přikázáním je těsněji se sjednotit kolem naší strany, sevřít řady proti bezpočtu nepřátel, kteří se proti nám chopili zbraně, držet prapor vysoko, povzbuzovat slabé, shromažďovat opozdilce, osvěcovat nezodpovědné. Žádné dohody s kontrarevolucí. Žádná jednota se socialistickými žalářníky. Pro alianci revolučních živlů proti kontrarevoluci a jejím zastíráním, to je naše heslo. Proletářská kauza, Kronštadt, Č. 2.15. července 1917. Podpis. Člen centra. Rozsův výbor, sociální, DEM. RP. K. Stalin projevy na mimořádné konferenci Petrohradské organizace RSDLP bolševiků ve dnech 16-20 července 1917 38 na 1 července 1917 byla svolána druhá nouzová Petrohradská celoměstská konference bolševiků. Zúčastnilo se ho 145 delegátů zastupujících 32,220 členů strany. Mimořádné svolání konference bylo způsobeno vyostřením politické situace v Petrohradě a v zemi v souvislosti se začátkem ofenzívy na frontě, pokusy prozatímní vlády stáhnout revoluční pluky z Petrohradu a vyložit město od revolučních dělníků a tak dále. V souvislosti s událostmi 3.5. července zasedání konference bylo přerušeno a obnoveno až 16. července. Veškerá její další práce probíhala pod přímým dohledem IV. Stalin. 108. 1. Zpráva ÚV o událostích července 16. července soudruzi. Naše strana, zejména ÚV naší strany, je obviňována ze svolání a uspořádání projevu ve dnech 3 až 4 července s cílem donutit ústřední výkonný výbor Sovětů, aby převzal moc do svých rukou a pokud nechtějí převzít moc, uchvátit ji sami. Nejprve musím tato obvinění vyvrátit. 3. července vtrhli dva zástupci kulometného pluku na jednání bolševické konference a oznámili vystoupení 1. kulometného pluku. Pamatujete si, jak jsme delegátům říkali, že straníci nemohou jít proti usnesení své strany a jak zástupci pluku protestovali, že raději ze strany odejdou, ale proti usnesení pluku nepůjdou. Ústřední výbor naší strany považoval akci dělníků a vojáků v Petrohradě za nevhodnou v současné situaci. Ústřední výbor považoval za neúčelné, protože bylo jasné, že vládní ofenziva na frontě je hazard, že vojáci, kteří nevědí, za jakým účelem jsou vedeni, do útoku nepůjdou, že v případě našeho výkonu v Petrohradě by nás nepřátelé revoluce mohli činit odpovědnými za neúspěch ofenzivy na frontě. Chtěli jsme, aby odpovědnost za neúspěch ofenzivy na frontě padla na skutečné viníky tohoto dobrodružství. Ale představení začalo. Kulometníci poslali delegáty do továren. Kolem 6. hodiny jsme byli postaveni před fakt, že pochodovali obrovské masy dělníků a vojáků. Asi v 5 hodin na schůzi ústředního výkonného výboru Sovětů jsem oficiálně jménem ÚV strany a konference oznámil, že jsme se rozhodli nepromluvit. Obvinit nás, že jsme ten projev zorganizovali, znamená říct lež hodnou arrogantních pomlouvačů. Představení se odehrálo.
Měla strana právo umýt si ruce a ustoupit? S ohledem na možnost ještě vážnějších komplikací jsme neměli právo si mít ruce, jako strana proletariátu jsme museli zasáhnout do povstání a dát mu mírový a organizovaný charakter, aniž bychom si dali za cíl ozbrojený uchopení moci. Dovolte mi připomenout podobné případy z historie našeho dělnického hnutí. 9. ledna 1905, když Dapon vedl masy k carovi, strana neodmítla jít s masami, ačkoliv věděla, že jdou Bůh ví kam. Nyní, když hnutí nebylo pod hesly Dapona, ale pod hesly našimi, o to více jsme nemohli hnutí uniknout. Museli jsme zasáhnout jako regulátor, jako omezující strana, abychom ochránili hnutí před možnými komplikacemi. Menševici a socialističtí revolucionáři tvrdí, že vedou dělnické hnutí, ale nevypadají jako lidé schopní vést dělnickou třídu. Jejich útoky na bolševiky odhalují jejich naprosté nepochopení odpovědnosti strany dělnické třídy. Ve vztahu k poslednímu činu dělníků uvažují jako lidé, kteří se rozešli s dělnickou třídou. V noci se ústřední výbor naší strany, Petrohradský výbor a vojenská organizace rozhodli zasáhnout do tohoto spontánního pohybu vojáků a dělníků. Menševici a eseři, když viděli, že za námi jde více než 400 vojáků a dělníků, že se jim půda podkluzuje pod nohama, prohlásili akci dělníků a vojáků za akci proti Sovětům. Tvrdím, že 4. července večer, kdy byli bolševici prohlášeni za zrádce revoluce, menševici a eserští revolucionáři zradili revoluci, vyhodili do povětří revoluční jednotnou frontu a uzavřeli spojenectví s kontrarevolucí. Úderem na bolševiky udeřili na revoluci. 5. července vyhlásili menševici a socialističtí revolucionáři stané právo, zorganizovali velitelství a převedli všechny záležitosti na vojenskou kliku. My, bojující za absolutní moc Sovětů, jsme se tak ocitli v pozici ozbrojeného nepřítele Sovětů. Vznikl obraz, na kterém se bolševická vojska mohla ocitnout proti sovětským jednotkám. Bylo by šílenství, abychom v takové situaci bojovali. Řekli jsme vůdcům Sovětů. Kadeti odešli, utvořte blok s dělníky, ať se úřady zodpovídají Sovětům. Ale udělali zrádný krok, poslali proti nám kozáky, kadety, hrdlořezy, nějaké pluky z fronty, klamali je, že prý jdou bolševici proti Sovětům. Je samozřejmé, že za takových podmínek jsme nemohli přijmout bitvu, do níž nás tlačili menševici a eserové. Rozhodli jsme se ustoupit. 5. července proběhlo jednání s ústředním výkonným výborem Sovětů, zastoupeným Lieberem. Lieber stanovil podmínku. My, tedy bolševici, odstraníme obrněná auta z paláce Křešinskaja, námořníci odjedou z Petropavlovské pevnosti do Kronštatu. Souhlasili jsme pod podmínkou, že ústřední výkonný výbor Sovětů ochrání naše stranické organizace před možnou porážkou. Lieber jménem ústředního výkonného výboru ujistil, že naše podmínky budou splněny, že palác Křešinskaja nám bude k dispozici, dokud nám nebudou poskytnuty trvalé prostory. Dodrželi jsme své sliby. Obrněná auta byla odstraněna, kronštatťané souhlasili s návratem, ale pouze se zbraněmi v rukou. Ústřední výkonný výbor Sovětů nesplnil jedinou povinnost. 6. července vojenský představitel sociálních revolucionářů Kuzmin telefonicky sdělil požadavek, aby byl palác Křešinskaja a Petropavlovská pevnost vyklizeny do 3-4 hodiny, jinak Kuzmin pohrozil přesunem ozbrojených sil. Ústřední výbor naší strany se rozhodl za každou cenu vyhnout krveprolití. Ústřední výbor mě delegoval do Petropavlovské pevnosti, kde se jim podařilo přesvědčit posádku námořníků, aby bitvu nepřijímali, protože situace se obrátila tak, že jsme se mohli ocitnout proti Sovětům. Jako zástupce ústředního výkonného výboru Sovětů jedu s menševikem Bogdanovem do Kuzminu. Kuzmin má vše připraveno k bitvě. Dělostřelectvo, jízdu, pěchotu. Přesvědčujeme ho, aby nepoužíval ozbrojenou sílu. Kuzmin je nespokojen s tím, že civilisté mu vždy zasahují do svých zásahů a neochotně souhlasí s tím, že uposlechne naléhání ústředního výkonného výboru Sovětů. Je mi zřejmé, že vojenští sociální revolucionáři chtěli krev, aby dali lekci dělníkům, vojákům a námořníkům. Zabránili jsme jim v uskutečnění jejich zrádného plánu. Mezitím kontrarevoluce přešla do útoku. Porážka pravdy a truda, bití a vraždy našich soudruhů, uzavření našich novin a tak dále. V čele kontrarevoluce stojí ústřední výbor strany kadetů. Následuje velitelství a členové armádního velitelského štábu, představitelé samotné buržoazie, která chce vést válku a profitovat z ní. Den za dnem kontrarevoluce sílila. Pokaždé, když jsme se obrátili na ústřední výkonný výbor Sovětů s žádostí o vysvětlení, byli jsme přesvědčeni, že není schopen zabránit excesům, že moc není v rukou ústředního výkonného výboru, ale v rukou kadecko-vojenské kliky, která udává tón kontrarevoluci. Ministři létají jako panenky.
Ústřední výkonný výbor Sovětů chtějí nahradit mimořádnou schůzi v Moskvě 39, mimořádnou schůzi v Moskvě, moskevskou státní konferenci, svolala prozatímní vláda na 12. srpna 1917. Většinu účastníků setkání tvořili zástupci statkářů, buržoazie, generálové, důstojníci a špička kozáků. Delegace Sovětů a ústředního výkonného výboru se skládala z menševiků a socialistických revolucionářů. Na setkání Kornilov, Alexejev, Kaledin a další přišli s programem na potlačení revoluce. Kerenský ve svém projevu pohrozil potlačením revolučního hnutí a zastavením pokusů rolníků zabrat pozemky vlastníků půdy. Ústřední výbor bolševické strany ve výzvě sepsané i Stalin vyzval proletariát k protestu proti moskevské konferenci. V Moskvě zorganizovali bolševici v den zahájení setkání jednodenní stávku, které se zúčastnilo přes 400 000 lidí. Protesty a stávky se konaly v řadě dalších měst. Odhalení kontrarevoluční podstaty moskevského setkání i Stalin věnoval řadu článků, viz tento svazek str. 193, 200, 210, 214 a tak dále. 112. Ve kterém se 280 členů ústředního výkonného výboru mezi stovkami otevřených zástupců buržoazie utopí jako mouchy v mléce. Ústřední výkonný výbor, vyděšený růstem bolševismu, vstupuje do ostudného spojenectví s kontrarevolucí, uspokojuje její požadavky. Vydání bolševiků, zatčení pobaltské delegace, 45, 7. 1917 delegace Č. Námořníci Baltského námořnictva dorazili z Helsingforsu do Petrohradu. Důvodem příjezdu delegace byl pokus prozatímní vlády použít lodě Baltské flotily k boji s revolučními kronštatskými námořníky, kteří se aktivně účastnili demonstrace 3-4 července v Petrohradě. 7. července byla na příkaz prozatímní vlády zatčena pobaltská delegace čítající 67 osob. 113. Odzbrojení revolučních vojáků a dělníků. To vše je zařízeno velmi jednoduše. Prostřednictvím provokativních záběrů si obraná klika vytvoří záminku k odzbrojení a zahájí odzbrojení. Tak tomu bylo například v případě dělníků Sestroreck 41. Odzbrojení dělníků Sestroreck bylo provedeno 11. července 1917 na příkaz prozatímní vlády a se souhlasem ústředního výkonného výboru SRU menševiků. Dělníkům bylo předloženo ultimátum, aby odevzdali své zbraně s hrozbou použití ozbrojených sil. Členové továrního výboru zbrojovky Sestroreck, bolševici, byli zatčeni. 113. Dělníků, kteří se akce nezúčastnili. První známkou každé kontrarevoluce je odzbrojení dělníků a revolučních vojáků. U nás byla tato špinavá kontrarevoluční práce provedena rukama Cereteliho a dalších socialistických ministrů z ústředního výkonného výboru Sovětů. Toto je celé nebezpečí. Vláda za záchranu revoluce posiluje revoluci tím, že ji udusí. Naším úkolem je shromáždit síly, posílit stávající organizace a zabránit masám před předčasnou akcí. Pro kontrarevoluci je výhodné vyzvat nás k boji hned, ale nesmíme podlehnout provokaci, musíme projevit maximální revoluční zdrženlivost. To je obecná taktická linie ústředního výboru naší strany. V otázce ohavných pomluv proti našim vůdcům, jako by pracovali za německé peníze, zastává ústřední výbor strany následující stanovisko. Ve všech buržoazních zemích byla proti revolučním vůdcům proletariátu vznesena pomlouvačná obvinění ze zrady. V Německu Liebknecht, v Rusku Lenin. Ústřední výbor strany není překvapen, že se ruská buržoazie uchyluje k osvědčené metodě boje proti nežádoucím živlům. Je nutné, aby dělníci otevřeně řekli, že považují své vůdce za bezúhonné, že se s nimi identifikují a považují se za účastníky jejich věci. Sami dělníci se obrátili na Petrohradský výbor s projektem protestu proti pronásledování našich vůdců. Petrohradský výbor vypracoval projekt, který bude pokryt podpisy dělníků. Naši odpůrci, menševici a socialističtí revolucionáři, zapomněli, že události nespůsobují jednotlivci, ale podzemní síly revoluce, a tak přijali hledisko tajné policie. Víte, že pravda je od 6. července zavřená, tiskárna Trud zapečetěna a kontrarozvědka odpovídá, že s největší pravděpodobností bude otevřena, až bude vyšetřování ukončeno. Během období nečinnosti budete muset zaplatit asi 30 000 rublů, sazeči a zaměstnanci pravdy a tiskárny. Po červencových událostech, po tom, co se během této doby stalo, již nemůžeme esery a menševiky považovat za socialisty. Dělníci je nyní nazývají sociálními vězni. Poté je mluvit o jednotě se sociálními vězni trestné, je třeba předložit další heslo. Jednota se svým levým křídlem, s internacionalisty, kteří si stále zachovávají dávku revoluční cti a jsou připraveni bojovat proti kontrarevoluci. To je linie ústředního výboru strany.
poprvé publikováno v roce 1923 v časopise Červená kronika Č. 7.2. Výkazová zpráva 16. července soudruzi. Charakteristickým rysem současného okamžiku je krize moci. Další sekundární problémy jsou seskupeny kolem tohoto problému. Krizi moci určuje její nestabilita. Nastal okamžik, kdy příkazy úřadů vyvolávají smích nebo lhostejnost a nikdo je nechce plnit. Nedůvěra k úřadům proniká hluboko do obyvatelstva. Výkon kolísá. To je základ krize moci. Prožíváme třetí krizi moci. První krizí je krize carské moci, která zmizela. Druhou krizí byla krize první prozatímní vlády, která vyústila v odchod Miliukova a Gučkova z vlády. Třetí krizí je krize koaliční vlády, kdy nestabilita moci dosáhla nejvyššího stupně. Socialističtí ministři předávají portfolia Kerenskému a buržoazie vyjadřuje Kerenskému nedůvěru. Vznikl kabinet, který se druhý den ocitl ve stejně nejisté pozici. Jako marxisté musíme ke krizi moci přistupovat nejen z formálního, ale především třídního hlediska. Krize moci je intenzivní, otevřený boj tříd o moc. V důsledku první krize ustoupila moc statkářů moci buržoazie, podporované Sověty, zastupující zájmy proletariátu a maloburžoazie. V důsledku druhé krize došlo k dohodě mezi velko- a maloburžoazií v podobě koaliční vlády. Během první i druhé krize úřady bojovaly proti revolučním povstáním dělníků 27. února a 2021. dubna. Druhá krize byla vyřešena ve prospěch Sovětů vstupem do buržoazní vlády socialistů ze Sovětů. Během třetí krize vojáci a dělníci otevřeně nastolili otázku převzetí moci pracujícím lidem maloburžoazní a proletářskou demokracií s odstraněním všech kapitalistických prvků z vlády. Co způsobilo třetí krizi? Nyní je veškerá vina svalována na bolševiky. Projev 3 a 4 července prý posloužil jako moment prohloubení krize. Marx také řekl, že každý krok revoluce vpřed způsobí, že kontrarevoluce udělá kontrarevoluční krok zpět. Považující akci z 3 a 4 července za revoluční krok berou bolševici na sebe čest průkopníků kupředu, kterou jim připisovali odpadlí socialisté. Tato krize moci však nebyla vyřešena ve prospěch dělníků. Kdo za to může? Kdyby menševici a eseři podporovali dělníky a bolševiky, kontrarevoluce by byla poražena, ale začali bolševiky být, porazili jednotnou frontu revoluce a krize začala nastávat v podmínkách nepříznivých nejen pro bolševiky, ale i pro ně, pro esery a menševiky. To byl první faktor prohloubení krize. Druhým faktorem byl odchod kadetů z vlády. Kadeti vycítili, že se věci zhoršují, že ekonomická krize roste a peníze docházejí a rozhodli se utéct. Jejich odchod byl pokračováním bojkotu Konovalova. Kadeti, kteří odhalili nestabilitu vlády, opustili vládu jako první. Třetím faktorem, který odhalil a prohloubil krizi moci, byla porážka našich vojsk na frontě. Otázka války je nyní hlavním tématem, kolem kterého se točí všechny ostatní otázky vnitřního i vnějšího života země. A v této základní otázce vláda selhala. Od samého začátku bylo jasné, že ofenzíva na frontě je hazard. Proslýchá se, že jsme vydali statisíce vězňů, že vojáci v nepořádku prchají. Připisovat zpustošení na frontě pouze bolševické agitaci znamená zveličovat vliv bolševiků. Žádná strana nemůže zvednout takovou váhu. Jak si vysvětlit, že naše strana čítající až 200 000 členů mohla armádu rozložit a ústřední výkonný výbor Sovětů, sdružující 20 milionů občanů, nedokázal udržet armádu pod svým vlivem? Faktem je, že vojáci nechtějí bojovat, aniž by věděli, za co bojují, jsou unavení, trápí je rozdělení půdy a tak dále. Očekávat, že za takových podmínek je možné vést vojáky do války, znamená počítat na zázrak. Ústřední výkonný výbor Sovětů měl příležitost vést mezi armádou mnohem silnější agitaci než my a také to udělal a přesto si velký prvek boje proti válce vybral svou daň. My za to nemůžeme, na vině i revoluce, která dala každému občanovi právo dostat odpověď na otázku. O co jde ve válce? Krizi moci tedy způsobily tři faktory. 1. Nespokojenost dělníků a vojáků s vládou, pro které byla vládní politika příliš správná. 2. Nespokojenost buržoazie s vládou, která považuje vládní politiku za příliš levicovou a 3. Poruchy vpředu. To jsou vnější síly, které způsobily krizi moci. A základem všeho, podzemní silou krize, byla ekonomická devastace země způsobená válkou. Teprve na tomto základě vznikly tyto tři faktory, které otřásly mocí koaliční vlády. Pokud je krize bojem tříd o moc, pak si jako marxisté musíme položit otázku. Která třída se nyní zvedá k moci? Fakta ukazují, že dělnická třída se dostává k moci. Je jasné, že buržoazní třída mu nedovolí dostat se k moci bez boje.
maloburžoazie, která v Rusku tvoří většinu obyvatelstva, váha spojuje se nyní s námi, nyní s kadety, a to hází na misky vah poslední váhu. To je třídní obsah krize moci, kterou zažíváme. Kdo je v této krizi poražen a kdo vítězí? Je zřejmé, že v tomto případě přebírá moc buržoazie reprezentovaná kadety. Když kadeti opustili vládu, na okamžik byla moc v rukou ústředního výkonného výboru Sovětů, ten se však moci vzdal a nařídil členům vlády sestavit kabinet. Nyní se ústřední výkonný výbor ukázal jako doplněk moci, v kabinetu ministrů je skok, zbývá jen Kerenský. Někdo diktuje jejich vůli, kterou musí splnit jak ministři, tak ústřední výkonný výbor Sovětů. Je zřejmé, že je to vůle organizované buržoazie, především kadetů. Diktuje své podmínky. Požaduje, aby byli u moci podnikatelé, nikoli zástupci strany, aby byl stažen Černovův agrární program, aby vládní prohlášení z 8. července 42, prohlášení zveřejněné prozatímní vládou 8. července 1917, obsahovala řadu demagogických slibů, s jejich pomocí chtěla prozatímní vláda, eseráci a menševici uklidnit masy po událostech z 3. července. Výzva k pokračování imperialistické války. Prozatímní vláda přislíbila uspořádat volby do ústavodárného shromáždění podle plánu 17. září, vypracovat návrhy zákonů o 8-hodinové pracovní době, sociální pojištění a tak dále. Přes svůj čistě formální charakter se deklarace z 8. července stala předmětem útoků ze strany kadeti, kteří to podmínili svým vstupem. Vláda byla požádána, aby toto prohlášení zrušila. 118. Byl změněn tak, že bolševici byli odstraněni ze všech vládních orgánů. Ústřední výkonný výbor ustupuje buržoazii a souhlasí s jejími podmínkami. Jak se mohlo stát, že včera buržoazie, stále na ústupu, dnes dává příkazy ústřednímu výkonnému výboru Sovětů? Faktem je, že po porážce na frontě klesal kredit vlády v očích zahraničních bankéřů. Podle některých informací, které si zaslouží seriózní pozornost, je zde vidět ruka britského velvyslance Buchanana a bankéřů, kteří vládě odmítají půjčku, pokud se nevzdá svých socialistických aspirací. Toto je první důvod. Druhým důvodem je, že fronta buržoazie je lépe organizovaná než fronta revoluce. Když se menševici a socialističtí revolucionáři spojili s buržoazií a začali být bolševiky, kontrarevoluce si uvědomila, že jednotná fronta revoluce byla vyhozena do povětří. Kontrarevoluce, organizovaná do vojenských a finančně imperialistických klik, vedených ústředním výborem strany kadetů, předložila obráncům řadu požadavků. Menševici a socialističtí revolucionáři, třesoucí se o svou moc, spěšně vyhověli požadavkům kontrarevoluce. Toto je pozadí, na kterém se odehrálo vítězství kontrarevoluce. Je jasné, že v tuto chvíli kontrarevoluce porazila bolševiky, protože bolševici jsou izolováni a zrazeni menševiky a socialistickými revolucionáři. Je také jasné, že pro nás nastane příznivá chvíle, kdy budeme moci svést buržoazii rozhodující bitvu. Existují dvě centra kontrarevoluce. Jedním z center je strana organizované buržoazie, kadeti, skrývající se za defenzivními Sověty. Jeho výkonným orgánem je velitelství, v jehož čele stojí prominentní generálové, kteří zastávají všechny linie velení. Druhým centrem je imperialistická finanční klika, spojená s Anglií a Francií a držící všechny nitky úvěru. Není náhodou, že se do vlády dostal Efremov, člen meziparlamentní komise držící půjčku ve svých rukou. Výše uvedené skutečnosti vytvořily vítězství kontrarevoluce nad revolucí. Jaké jsou vyhlídky? Zatímco válka probíhá a bude pokračovat. Dokud se nevyřeší průmyslová zkáza a nevyřeší se, protože represe proti vojákům a dělníkům to nevyřeší a vládnoucí třídy nemohou podniknout hrdinská opatření. Dokud rolníci nedostanou půdu a nedostanou ji, protože i Černov se svým umírněným programem se ukázal být nevhodným členem vlády, dokud toto všechno bude existovat, budou nevyhnutelné krize, masy se dostanou do ulic více než jednou, dojde k rozhodujícím bitvám. Poklidné období vývoje revoluce skončilo. Nastalo nové období, období akutních konfliktů, šarvátek a střetů. Život bude v plném proudu, krize se budou střídat. Vojáci a dělníci nezůstanou zticha. Dokonce i proti uzavření Trenchtrut vyjádřilo svůj protest 20 regimentů. Tlačením nových ministrů do vlády se krize zatím nevyřešila. Dělnická třída není vykrvácená. Dělnická třída se ukázala být prozíravější, než si její odpůrci mysleli. Když poznala, že se Sověti změnili, 4 a 5 července nebojovala. Zemědělská revoluce se teprve rozvíjí. Nadcházejícím bitvám musíme čelit důstojným a organizovaným způsobem. Naším hlavním úkolem by mělo být 1. Vyzývající dělníky, vojáky a rolníky k sebeovládání, vytrvalosti a organizaci.
2. Obnova, posílení a rozšíření našich organizací. 3. Nezanedbávat zákonné možnosti, protože žádná kontrarevoluce nás nemůže vážně zahnat do ilegality. Období bezuzdného ničení pominulo, nastává období legálního pronásledování a my musíme využít a využít každé zákonné příležitosti. Vzhledem k tomu, že bolševici zůstali izolováni, jelikož nás většina ústředního výkonného výboru Sovětů zradila uzavřením spojenectví s kontrarevolucí, vyvstává otázka, jak se máme chovat k Sovětům a jejich většině, menševikům a socialističtí revolucionáři. Na schůzi ústředního výkonného výboru Martov obvinil Gotze a Dana, že přinesli rozhodnutí, která již byla učiněna na schůzce Černých stovek a kadetů. Proces persekuce bolševiků ukázal, že zůstali bez spojenců. Zpráva o zatčení našich vůdců a uzavření našich novin byla mezi menševiky a socialistickými revolucionáři přivítána bouřlivým potleskem. Mluvit poté o jednotě s menševiky a socialistickými revolucionáři znamená natáhnout ruku kontrarevoluci. Říkám to proto, že na některých místech v továrnách se snaží navázat spojenectví menševiků a eserů s bolševiky. Jde o skrytou formu boje proti revoluci, protože spojenectví s obránci může revoluci zničit. Mezi menševiky a esery jsou prvky, které jsou připraveny bojovat proti kontrarevoluci, eserové jsou Kamkovci 43, Kamkovci jsou stoupenci Kamkova B. Kadze, jednoho z vůdců levého křídla socialisticko-revoluční strana, která se sformovala krátce po únorové revoluci 1917. 121. Mezi menševiky, Martoviti a s nimi jsme připraveni se sjednotit na jednotné revoluční frontě. Poprvé publikováno v roce 1923 v časopise Červená kronika Č. 7.3. Odpovědi na předložené poznámky 16. července 1. Poznámka od Maslovského. Do jaké míry k tomu naše strana přispěje v budoucích konfliktech a možná i ozbrojených povstáních a postaví se v čele ozbrojeného protestu? Stalinova odpověď. Musíme předpokládat, že protesty budou ozbrojené a musíme být připraveni na všechno. Budoucí konflikty budou ostřejší a strana by si neměla mít ruce. Salm jménem lotyšského regionu obvinil stranu, že se neujala vedení hnutí. To je ale nesprávné, protože strana si přesně dala za cíl převést hnutí na mírovou cestu. Můžeme nám vyčítat, že se nesnažíme převzít moc. Mohli bychom převzít moc 3 a 4 července, mohli bychom zavázat ústřední výkonný výbor Sovětů, aby posvětil naši moc. Ale otázka zní, dokázali bychom si udržet moc? Postaví se proti nám fronta, provincie a řada místních Sovětů. Moc, která by se nespoléhala na provincie, by byla bez základů. Převzít moc za takových podmínek by nás zostudilo. 2. Poznámka od Ivanova. Jaký je náš postoj k heslu moc Sovětům? Není čas říci. Diktatura proletariátu? Stalinova odpověď. Když se vyřeší krize moci, znamená to, že se u moci dostala určitá třída, v tomto případě buržoazie. Můžeme zůstat u starého hesla všechnu moc Sovětům? Samozřejmě, že ne. Přenést moc na Sověty, které ve skutečnosti tiše jdou ruku v ruce s buržoazí, znamená pracovat pro nepřátele. Pokud vyhrajeme, můžeme přenést moc pouze na dělnickou třídu, podporovanou nejchudšími částmi vesnice. Musíme navrhnout jinou, účelnější formu organizace Sovětů dělnických a rolnických zástupců. Forma moci zůstává stará, ale měníme třídní obsah tohoto hesla, mluvíme jazykem třídního boje. Veškerá moc je v rukou dělníků a chudých rolníků, kteří povedou revoluční politiku. 3. Poznámka neznámého. Jak budeme muset vydržet, když ústřední výkonný výbor Sovětů dělnických a vojenských zástupců vyhlásí podřízenost menšiny většině? Opustíme pak ústřední výkonný výbor Sovětů, nebo ne? Stalinova odpověď. Odpovídající usnesení již existuje. Bolševická frakce měla schůzi, na které se rozvinula odpověď v duchu, že se jako členové UV Sovětů podřídíme všem rozhodnutím UV a nestavíme se proti nim, ale jako členové UV strany můžeme jednat nezávisle, aniž bychom pochybovali o tom, že existence rady neruší nezávislou existenci stran. Zítra bude naše odpověď oznámena na zasedání ústředního výkonného výboru. Poprvé publikováno v roce 1923 v časopise Červená kronika Č. 7.4. Slovo na závěr 16. července soudruzi. K vypracování usnesení k otázce postoje k usnesení ústředního výkonného výboru Sovětů o bolševicích byla zvolena komise, ve které jsem byl i já členem. Vypracovala rezoluci, která říká, my jako členové ústředního výkonného výboru Sovětů se podřizujeme většině, ale jako členové bolševické strany můžeme jednat nezávisle a proti rozhodnutím UV Sovětů. Prochorov chápe diktaturu proletariátu jako diktaturu naší strany. Hovoříme o diktatuře třídy vedoucí nejchudší vrstvy rolnictva. Nepřesnost v projevech řečníků.
co zažíváme, reakce nebo kontrarevoluce? Během revolucí nejsou žádné reakce. Když se třídy mění v moci, není to reakce, ale revoluce nebo kontrarevoluce. Pokud jde o čtvrtý faktor, který způsobil krizi moci, o kterém se zmínil Charitonov, o mezinárodní faktor, s krizí naší moci měly co dočinění pouze válka a zahraničně politické otázky související s válkou. Ve své zprávě jsem přisoudil hlavní význam válce jako faktoru, který způsobil krizi moci. Co se týče maloburžoazie, ta již nepředstavuje celek, dochází v ní k rychlé stratifikaci, rada rolnických zástupců Petrohradské posádky, která je v rozporu s výkonným výborem rolnického kongresu. Na vesnicích probíhá boj a paralelně se stávajícími sověty selských zástupců vznikají nové, nezávislé. Počítáme s podporou těchto chudších vrstev rolnictva, stoupajících na vrchol. Na základě jejich ekonomického postavení s námi mohou jít pouze oni. Ty vrstvy rolníků, kteří posadili do výkonného výboru rolnického sjezdu takové lidi žíznící po krvi proletariátu jako Avksentjev, nás nebudou následovat a nebudou váhat se k nám přidat. Sledoval jsem, jak tito lidé tleskali, když Cereteli oznámil rozkaz k zatčení soudruha Lenin. Soudruzi, kteří říkají, že diktatura proletariátu je nemožná, protože proletariát tvoří menšinu obyvatelstva, chápou moc většiny mechanicky. Vždyť Sověti zastupují pouze 20 milionů jimi organizovaných lidí, ale díky své organizaci vedou celé obyvatelstvo. Celá populace bude následovat organizovanou sílu, která může zlomit okovy ekonomického zmaru. Soudruh Volodarský vykládá usnesení přijaté konferencí jinak než já, ale jaký je jeho pohled, je těžké pochopit. Soudruzi se ptají, zda můžeme změnit náš slogan? Naše heslo o moci Sovětů bylo navrženo pro mírové období rozvoje revoluce, které jsme přežili. Nesmíme zapomínat na skutečnost, že nyní je jednou z podmínek předání moci vítězství nad kontrarevolucí prostřednictvím povstání. Když jsme předložili naše heslo o Sovětech, moc byla ve skutečnosti v rukou Sovětů. Tlakem na Sověty jsme mohli ovlivnit změny ve složení vlády. Nyní je moc v rukou prozatímní vlády. Nemůžeme počítat s pokojným předáním moci do rukou dělnické třídy tlakem na Sověty. Jako marxisté musíme říci, nezáleží na institucích, ale na politice, jakou třídu tato instituce sleduje. Jsme samozřejmě pro ty Sověty, kde máme většinu. A takové rady se pokusíme vytvořit. Nemůžeme přenést moc na Sověty, které uzavřely spojenectví s kontrarevolucí. Shrneme-li výše uvedené, můžeme říci, mírová cesta rozvoje hnutí skončila, protože hnutí vstoupilo na cestu socialistické revoluce. Maloburžoazie, kromě nejchudších vrstev rolnictva, nyní podporuje kontrarevoluci. Proto slogan Všechnu moc Sovětům, prozatím zastaralé, poprvé publikováno v roce 1923 v časopise Červená kronika Č. 7. Co se stalo? Bylo to 3-4 července. Dělníci a vojáci pochodovali společně ulicemi Petrohradu a hlásali Všechnu moc Sovětům dělnických a vojenských zástupců. Co tehdy dělníci a vojáci chtěli, čeho dosáhli? Možná svržení Sovětů? Samozřejmě, že ne. Dělníci a vojáci se pak snažili zajistit, aby Sověti vzali veškerou moc do svých rukou a usnadnili tak těžký život dělníků, rolníků, vojáků a námořníků. Snažili se Sověty posílit, neoslabit a zničit. Chtěli, aby se Sověti po převzetí moci rozešli s vlastníky půdy a nyní převedli půdu na rolníky, aniž by věc odkládali. Chtěli, aby se Sověti po převzetí moci rozešli s kapitalisty a vytvořili lepší pracovní podmínky a kontrolu nad dělníky v továrnách a továrnách. Chtěli, aby Sověti vyhlášením spravedlivých mírových podmínek konečně ukončili obtížnou válku, která si vyžádala miliony mladých životů. O to tehdy dělníci a vojáci hledali. Ale vůdci výkonného výboru, menševici a socialističtí revolucionáři, nechtěli jít cestou revoluce. Dali přednost dohodě s vlastníky půdy před spojenectvím s revolučním rolnictvem. Dali přednost dohodě s kapitalisty před spojenectvím s revolučními dělníky. Dali přednost spojenectví s kadety a kozáky před spojenectvím s revolučními vojáky a námořníky. Poté, co zrádně prohlásili bolševické dělníky a vojáky za nepřátele revoluce, obrátili proti nim zbraně ve prospěch kontrarevoluce. Slepí. Nevšimli si, že střelbou do bolševiků střílejí do revoluce, připravují triumf kontrarevoluce. Proto vylezli kontrarevolucionáři, kteří se do té doby skrývali ve tmě. A průlom, který do té doby začal na frontě a který ukázal destruktivitu politiky obránců, dále inspiroval naděje kontrarevoluce. A kontrarevoluce neopomněla využít chyb menševiků a socialistických revolucionářů. Vůdci kontrarevoluce, pánové, vyděsili a zmátli, skrotili a shromáždili je kolem sebe. Miliukovci zahájili kampaň proti revoluci.
ničení a zavírání novin, odzbrojování dělníků a vojáků, zatýkání a bití, lži a pomluvy, hnusné a podlé pomluvy zkorumpovaných detektivů proti vůdcům naší strany, to jsou plody politiky dohod. Věci dospěly do bodu, kdy drzí kadeti vydávají ultimáta, vyhrožují a terorizují, rouhají se a rouhají se Sovětům a vyděšení menševici a eseráci se vzdávají pozice za pozicí a pod ranami kadetů létají stateční ministři, jako třísky, uvolňující cestu pro Miliukovovi chráněnce v zájmu. Spásy, revoluce. Máme se potom divit, že kontrarevoluce vítězí? Taková je nyní situace. To ale nemůže trvat dlouho. Vítězství kontrarevoluce je vítězstvím statkářů. Ale rolníci nemohou žít déle bez půdy. Proto je nevyhnutelný rozhodující boj s vlastníky půdy. Vítězství kontrarevoluce je vítězstvím kapitalistů. Dělníci se ale nemohou uklidnit, aniž by radikálně zlepšili své životní podmínky. Proto je nevyhnutelný rozhodující boj s kapitalisty. Vítězství kontrarevoluce znamená prodloužení války, ale válka nemůže trvat dlouho, protože celá země se pod její tíhou dusí. Proto je vítězství kontrarevoluce křehké a pomíjivé. Budoucnost spočívá v nové revoluci. Pouze zavedení úplné demokracie může poskytnout půdu rolníkům, regulovat hospodářský život země a zajistit mír tak nezbytný pro trpící národy Evropy. Dělník a voják Č. 1. 23. července 1917 článek bez podpisu vítězství kontrarevoluce 44 článek vítězství kontrarevoluce vyšel v kronštatských novinách Proletarské Delo Č. 5 ze dne 19. července 1917 pod názvem Triumf kontrarevoluce. 130. Kontrarevoluce byla organizována. Roste a postupuje podél celé linie. Vůdci kontrarevoluce, pánové. Kadeti, kteří včera bojkotovali vládu, jsou dnes připraveni vrátit se k moci, aby mohli vládnout zemi. Vládnoucí strany socialistických revolucionářů a menševiků se svou vládou záchrany revoluce ustupují v naprostém nepořádku. Jsou připraveni na všechny ústupky, jsou připraveni na cokoliv, stačí si to objednat. Vzdát se bolševiků a jejich příznivců? Prosím, pánové. Kadeti, vemte si bolševiky. Vydat pobaltskou delegaci a bolševiky z Kronštatu? K vašim službám, pánové. Důstojníci kontrarozvědky, vezměte delegaci. Zavřít bolševické, dělnické a vojenské noviny, které jsou pro kadety závadné? Rád to zkouším, pánové. Kadeti, pokryjeme vás. Odzbrojit revoluci, odzbrojit dělníky a vojáky? S radostí, pánové, statkáři a kapitalisté. Odzbrojíme nejen Petrohrad, ale i dělníky Sestrorecka, ačkoliv se událostí z 3-4 července nezúčastnili. Omezit svobodu slova a shromažďování, nedotknutelnost osoby a domova, zavést cenzuru a tajnou policii? Všechno bude hotovo, pánové, černá, až do konce. Obnovit trest smrti na frontě? S radostí, pánové, nenasytný. Rozpustit finský sněm, který stojí na platformě přijaté radou? Bude hotovo, pánové, statkáři a kapitalisté. Změnit vládní program? Rád to zkouším, pánové, kadetů. A menševici a socialističtí revolucionáři jsou připraveni i nadále ustupovat, jen aby se dohodli s kadety, jen se s nimi nějak dohodnout. A kontrarevoluce je stále drzejší, vyžaduje nové oběti, přivádí prozatímní vládu a výkonný výbor k ostudnému sebezapření. Pro potěšení kadetů navrhují svolat do Moskvy mimořádnou schůzi členů zrušené státní dumy a dalších cenzorů, v jejímž generálním sboru zůstává ústřední výkonný výbor v té nejnevzhlednější menšině. Ministři, kteří přišli o hlavu, položili aktovky k nohám Kerenského. Pod diktátem kadetů je sestaven seznam členů vlády. S pomocí carské dumy a proradných kadetů pohřbívat krví vydobitou svobodu, to je ostuda, do které nás přivádějí současní kormidelníci našeho politického života. A válka pokračuje, prohlubuje neštěstí na frontě a oni si myslí, že obnovením trestu smrti na frontě situaci zlepší. Slepí. Nevidí, že ofenzíva může počítat s masovými sympatiemi pouze tehdy, když jsou cíle války jasné a blízké armádě, když si armáda uvědomí, že prolévá krev pro svou vlastní věc, to nevidí v demokratických Rusko, během shromáždění a svobodných setkání vojáků, je masová ofenzíva bez takového vědomí nemyslitelná. A devastace pokračuje, hrozí hladem, nezaměstnaností a všeobecným zmarem a uvažují o řešení hospodářské krize policejními opatřeními proti revoluci. Taková je vůle kontrarevoluce. Slepí. Nevidí, že bez revolučních opatření proti buržoazii není možné zachránit zemi před kolapsem. Pronásledovaní dělníci, zničené organizace, opomíjení rolníci, zatčení vojáci a námořníci, pomlouvaní a pomlouvaní vůdci proletářské strany a spolu s tím triumfující, pomlouvající, drzí kontrarevolucionáři, to vše pod praporem záchrany revoluce, toto k tomu nás přivedly strany socialistické revoluce menševici.
a stále jsou na světě lidé, viz nový život, kteří nám potom všem nabízejí jednotu s těmito pány, kteří revoluci zachraňují tím, že ji škrtí. Za koho nás mají? Ne, pánové, nejsme na stejné cestě se zrádci revoluce. Dělníci nikdy nezapomenou, že v těžkých chvílích červencových dnů, kdy do revoluce střílela rozvášněná kontrarevoluce, byla bolševická strana jediná, která neopustila dělnické ubikace. Dělníci nikdy nezapomenou, že v těchto těžkých chvílích byly vládnoucí strany socialistických revolucionářů a menševiků v táboře těch, kteří rozbíjeli a odzbrojovali dělníky, vojáky a námořníky. To vše si pracovníci zapamatují a vyvodí z toho patřičné závěry. Dělník a voják Č. 1.23. července 1917 podpis. K ST. Vítězství kadetů ministerský skok zřejmě ještě neskončil. Vyjednávání mezi kadety a Kerenským stále probíhá. Kombinace následují po kombinacích. Kadeti samozřejmě do vlády vstoupí, protože vše se děje na jejich rozkaz. Je možné, že Černov zůstane. Ceretelis už zřejmě nechtějí. Cereteli byl potřebný, aby odzbrojil dělníky. S odzbrojením dělníků jeho role skončila. Maur splnil svou práci, Maur může odejít. 45 slova Moulay Gassana, tuniského Maura, jednoho z hrdinů tragédie F. Schillera Fiesco spiknutí v Janově, F. Schiller. Works, díl I, Vit. Akademie, 1936, 260, 134. Nahradí ho Avksentiev. Ale smyslem zde samozřejmě nejsou tváře. Černov, Cereteli nebo někdo jiný stejného druhu opravdu na tom záleží? Kdo by nevěděl, že tito případní Zimmerwaldisté nejsou o nic horší než Hendersonovi a Tom 46 a Henderson je jedním z vůdců anglické dělnické strany Labour. Během první světové války byl Henderson sociálním šovinistou, členem vlády Lloyda George a Thomas je jedním z vůdců francouzské socialistické strany, sociální šovinista během první světové války, který se stal členem francouzského kabinetu ministrů. 134. Sloužil věci imperialismu? Opakuji, není to o obličejích. Faktem je, že v celém tom zmatku, v honbě za portfolii a dalšími věcmi, které jsou založeny na boji o moc, zvítězila linie kadetů, linie kontrarevoluce ve vnitřní politice, linie války dokonce v zahraniční politice. Otázka zněla takto. Buď pokračování války a pak úplná závislost na peněžním trhu Anglie a Ameriky, nadvláda kadetů, brzdění revoluce, protože ani kadeti, ani unijní hlavní město nemohou sympatizovat s ruskou revolucí. Buď předání moci do rukou revoluční třídy, prolomení finančních okovů odborového kapitálu, které svazují Rusko rukama i nohama, vyhlášení mírových podmínek, zefektivnění neuspořádaného národního hospodářství na úkor zisků statkáři a kapitalisté. Třetí neexistuje a menševici a eserové, kteří hledali třetí cestu, museli nevyhnutelně selhat. Kadeti se v tomto ohledu ukázali být střízlivější. Je zapotřebí rozhodující odtržení moci od destruktivních tendencí Zimmerwaldismu a utopického socialismu Píšerech. Jinými slovy, válka bez výhrad, válka až do konce. Musíme učinit konečný závěr, říká Nekrasov na slavném setkání. Buď převezměte moc pro sebe, obrací se na radu, nebo dejte příležitost ostatním, aby tuto moc převzali. Jinými slovy, buď revoluce, nebo kontrarevoluce. Menševici a socialističtí revolucionáři opustili revoluční cestu, což znamená, že nevyhnutelně museli padnout pod moc kadetů, pod moc kontrarevoluce. Pro kadety je zajištěna interní půjčka. Neboť kadeti jsou přátelstvím se spojeneckým kapitálem, to znamená zajištěnou externí půjčkou. A peníze jsou tak potřeba kvůli devastaci vzadu a hlavně vepředu. To je celá podstata krize. To je celý smysl vítězství kadetů. Jak dlouho toto vítězství vydrží, ukáže blízká budoucnost. Dělník a voják Č. 2.24. července 1917 přední linie všem dělníkům a vojákům Petrohradu červenec 1917 47 výzva všem dělníkům a vojákům Petrohradu byla napsána v souvislosti s událostmi 3.5. července jménem I. Konference bolševiků města Petrohrad. Dne 25. července 1917 v novinách bylo na první stránce chybně uvedeno datum 24. července, byla výzva zveřejněna v Dělník a voják Č. 2. 1. srpna vyšel na žádost dělníků a vojáků po druhé v Č. 8. 137. Soudruzi. Rusko prožívá těžké dny. Tříletá válka, která pohltila nespočet obětí, přivedla zemi k vyčerpání. Narušení dopravy a devastace potravin ohrožují masové hladovění. Průmyslová devastace a zavírání továren otřásají samotnými základy národního hospodářství. A válka pokračuje, zhoršuje všeobecnou krizi a vede zemi k úplnému kolapsu.
Ukázalo se, že prozatímní vláda, povolána zachránit zemi, není schopna splnit svůj úkol. Navíc to ještě více zamotalo, když zahájilo ofenzivu na frontě a prodloužilo tak válku, hlavní příčinu všeobecné krize v zemi. Výsledkem je stav naprosté nestability moci, krize a kolaps moci, o kterém všichni křičí, ale proti kterému se nedělají žádná závažná opatření. Odchod kadetů z vlády opět odhalil umělost a neživotaschopnost koaličního ministerstva. A ústup našich vojáků na frontě, který pohltil jejich známou ofenzívu, odhalil destruktivitu útočné politiky, přivedl krizi do krajních mezí, snížil prestiž moci a připravil ji o kredit od buržoazie, domácí a spojenecké. Nastala kritická situace. Pro zachránce revoluce byly otevřené dvě cesty. Buď pokračování války a další ofenziva a pak nevyhnutelné předání moci kontrarevoluční buržoazii za účelem získání peněz prostřednictvím vnitřních a vnějších půjček, protože jinak by buržoazie nevstoupila do vlády, vnitřní půjčka by se neuskutečnila, Anglii a Americe by byla půjčka odepřena a záchrana země v tomto případě znamená pokrytí nákladů války na úkor dělníků a rolníků, aby se zalíbilo Rusům a spojencům žraloci imperialismu. Nebo předání moci do rukou dělníků a chudých rolníků, vyhlášení demokratických mírových poměrů a konec války s cílem posunout revoluci dále, převést půdu na rolníky, nastolit dělnickou kontrolu v průmyslu a vložit nařídit kolabující národní hospodářství na úkor zisků kapitalistů a statkářů. První cesta vede k posílení moci majetných tříd nad pracujícím lidem a k přeměně Ruska v kolonii Anglie, Ameriky a Francie. Druhá cesta otevírá éru dělnické revoluce v Evropě, přetrhává finanční nitky zaplétající Rusko, otřásá samotnými základy buržoazní vlády a uvolňuje cestu ke skutečnému osvobození Ruska. Demonstrace ve dnech 3 až 4 července byla výzvou dělnických a vojenských mas adresovaných socialistickým stranám, aby se vydali druhou cestou, cestou dalšího rozvoje revoluce. To je jeho politický význam a největší historický význam. Ale prozatímní vláda a ministerské strany socialistických revolucionářů a menševiků, které čerpají svou sílu nikoli z revolučních akcí dělníků a rolníků, ale ze smířlivého spojení s kadetskou buržoazí, dali přednost první cestě, cestě přizpůsobení se proti revoluce. Místo toho, aby natáhli ruku k demonstrantům a po převzetí moci spolu s nimi vedli boj proti Unii a domácí imperialistické buržoazii za skutečnou záchranu revoluce, vstoupili do aliance s kontrarevoluční buržoazie a obrátili své zbraně proti demonstrantům, proti dělníkům a vojákům, postavili proti nim kadety a kozáky. Tím zradili revoluci a do kořán otevřeli dveře kontrarevoluci. A ze dna života se zvedla černá troska, která všechno poctivé a ušlechtilé naplnila bahnem. Pátrání a porážky, zatýkání a bití, mučení a vraždy, zavírání novin a organizací, odzbrojení dělníků a rozpuštění pluků, rozpuštění finského sněmu, omezování svobod a obnovení trestu smrti, bojící násilníci a důstojníci kontrarozvědky, lži a špinavé pomluvy, to vše s tichým souhlasem socialistických revolucionářů a menševiků, to jsou první kroky kontrarevoluce. Spojenečtí ruští imperialisté se stranou kadetů, vrchní velitelský štáb s kadety, kozáci a důstojníci kontrarozvědky, to jsou síly kontrarevoluce. Pod diktátem těchto skupin se sepisují seznamy členů prozatímní vlády, přičemž ministři se objevují a mizí jako loutky. Na příkaz těchto skupin jsou vydáni bolševici a Černov, čistky pluků a lodních posádek, popravy a rozpuštění na frontě, prozatímní vláda se v rukou Kerenského mění v hračku, ústřední výkonný výbor Sovětu je se revoluční demokracie hanebně vzdává svých práv a povinností, obnovuje nedávno zrušenou carskou dumu. Dochází k tomu, že na historické schůzce 48, schůzku z 21 července, nazývanou esery a menševiky historickou, svolala prozatímní vláda v souvislosti s vládní krizí způsobenou demisí kadeti z vlády a rezignace Kerenského. Jednání se zúčastnili zástupci buržoazních a kompromisních stran. Kadeti na schůzce požadovali vytvoření vlády nezávislé ve svém jednání na sovětech a demokratických stranách, schopné represemi obnovit kázeň v armádě a tak dále. Sociální revolucionáři a menševici s těmito požadavky souhlasili a dali Kerenského právo sestavit novou prozatímní vládu. 140. V zimním paláci, 21. července, jasně konspirují, spiknutí, aby ještě více potlačili revoluci a v obavě z udání od bolševiků je na toto setkání nezvou. A před námi je projekt moskevského setkání, kde se chystají pohřbít svobodu, kterou nakonec získali krví. To vše za účasti menševiků a socialistických revolucionářů, zbaběle se vzdávajících pozici za pozicí, potupně bičující v sebe i své vlastní organizace, zločinně pošlapávající výdobytky revoluce.
Nikdy předtím se představitelé demokracie nechovali tak nedůstojně jako nyní, v těchto historických dnech. Nikdy předtím nedosáhli tak ostudného pádu jako nyní. Můžeme se potom všem divit, že se kontrarevoluce stala drzou a házela bahno na všechno poctivé a revoluční? Lze se potom divit, že skorumpovaní žoldáci a zbabělí pomlouvači se odvažují otevřeně obvinit vůdce naší strany ze zrady, lupiči pera z buržoazních novin toto obvinění drze špiní a TZV, prokuratury zveřejňují TZV, materiály s otevřeným obočím v Leninově případě a tak dále? Tito pánové očividně počítají s tím, že naruší naše řady, zasévají mezi nás pochybnosti a zmatek a rozvinou nedůvěru v naše vůdce. Ubohé. Nevědí, že jména našich vůdců nebyla nikdy tak drahá a blízká dělnické třídě jako nyní, když na ně ten drzý buržoazní parchant hází bláto. Skorumpovaný. Netuší, že čím hruběji buržoazní nádeníci pomlouvají, čím silnější je láska dělníků k vůdcům, tím bezmeznější je jejich důvěra v ně, neboť ze zkušenosti vědí, že když nepřátelé haní vůdce proletariátu, jde o jisté znamení, že vůdci poctivě vykonávají svou službu proletariátu. Ostudné stigma nepoctivých pomlouvačů, to je náš dárek pro vás, pánové. Alekšinský a Burcev, Perverzev a Dobronravov. Přijměte tuto značku jménem 32000 organizovaných dělníků Petrohradu, kteří nás zvolili, a noste ji do hrobu. Zasloužíš si to. A vy, pánové, kapitalisté a statkáři, bankéři a spekulanti, kněží a agenti kontrarozvědky, vy všichni, kdo kujete řetězy pro národy, slavíte vítězství příliš brzy, začali jste příliš brzy pohřbívat velkou ruskou revoluci. Revoluce žije a dá o sobě znovu vědět, pánové, hrobaři. Válka a devastace pokračují a rány, které způsobují, nelze zahojit divokými represemi. Podzemní síly revoluce žijí a provádějí svou neúnavnou práci na revoluci v zemi. Rolníci dosud nedostali půdu. Budou bojovat, protože bez půdy nemohou žít. Dělníci ještě nedosáhli své kontroly v závodech a továrnách. Budou se snažit, protože průmyslová zkáza jim hrozí nezaměstnaností. Chtějí vrhnout vojáky a námořníky zpět ke staré disciplíně. Budou bojovat za svobodu, protože si svobodu zaslouží. Ne, pánové, kontrarevolucionáři, revoluce nezemřela, pouze se skryla, aby shromáždila nové příznivce a vrhla se na své nepřátele s novou silou. Jsme naživu, naše šarlatová krev se vaří ohněm nevyčerpané síly. 49 slova z písně amerického demokratického básníka dvojité V. V. Hitmana, viz sbírka revolučních písní, vydaná Petrohradským výborem z Rzdalp 1916 s 9.142. A tam, na západě, v Anglii a Německu, ve Francii a Rakousku, už tam nevlaje prapor dělnické revoluce, už se tam neorganizují sověty dělnických a vojenských zástupců. Budou další bitvy. Bude více vítězství. Smyslem je čelit nadcházejícím bitvám důstojným a organizovaným způsobem. Dělníci, máte čestnou roli vůdců ruské revoluce. Shromážděte kolem sebe masy a shromážděte je pod praporem naší party. Pamatujte, že v těžkých chvílích červencových dnů, kdy nepřátelé lidu stříleli do revoluce, byla bolševická strana jediná, která neopustila dělnické čtvrti. Pamatujte, že v těch těžkých dnech byli menševici a socialističtí revolucionáři v táboře těch, kteří rozbíjeli a odzbrojovali dělníky. Pod naším praporem, soudruzi, rolníci, vaši vůdci nesplnili vaše naděje. Zdrželi se kontrarevolucí a vy jste zůstali bez půdy, protože dokud bude kontrarevoluce vládnout, nedostanete pozemky vlastníků půdy. Dělníci jsou vaši jediní opravdoví spojenci. Pouze ve spojenectví s nimi dosáhnete země a svobody. Shromážděte se kolem dělníků. Vojáci. Síly revoluce jsou v alianci lidí a vojáků. Ministři přicházejí a odcházejí, ale lidé zůstávají. Buďte vždy s lidmi a bojujte v jejich řadách. Pryč s kontrarevolucí. Ať žije revoluce. Ať žije socialismus a bratrství národů. Celoměstská konference v Petrohradě, ruská sociálně demokratická labouristická strana, bolševici, dělník a voják Č. 24. července 1917 2 konference 50, týká se to nouzové celoměstské konference bolševiků v Petrohradě, která se konala ve dnech 1.3 a 16.20 července 1917, viz poznámka 36 a druhé celoměstské konference menševiků, která se konala 15.16.144 2 konference. Oba jsou celoměstské, Petrohrad. Jedním z nich je menševik. Druhý je bolševik. První představuje pouze 8 tisíc pracovníků. Druhý je 32 tisíc. Na prvním je chaos a rozklad, protože se chystá rozdělit na dvě části. Druhým je jednota a soudržnost. První čerpá svou sílu z dohod s kadeckou buržoazí.
A právě na tomto základě se rozdělila, neboť mezi menševiky jsou stále lidé, kteří nestratili čest, kteří se nechtějí táhnout za buržoazí. Druhý naopak nečerpá svou sílu z kombinací s buržoazií, ale z revolučního boje dělníků proti kapitalistům a vlastníkům půdy. První vidí spásu země ve vymýcení bolševismu a zradě revoluce. Druhým je smést kontrarevoluci s jejími socialistickými doplňky. Říkají, že bolševismus byl zlikvidován a pohřben. Pánové nás pohřbívají příliš brzy, hrobaři. Jsme stále naživu a buržoazie se nejednou spustí a zachvěje se při zvuku našeho hlasu. 32 tisíc sjednocených bolševiků, kteří stojí za revolucí, a 8 tisíc rozptýlených menševiků, z nichž většina revoluci změnila, vyberte si, soudruzi dělníci. Dělník a voják Č. 24. července 1917 článek bez podpisu nová vláda ministerský skok skončil. Byla sestavena nová vláda. Kadeti, eserové, menševici, to je složení vlády. Strana kadetů je spokojená. Základní požadavky kadetů byly akceptovány. Tyto požadavky tvoří základ pro činnost nové vlády. Kadeti se snažili posílit vládu na úkor Sovětů a zajistit nezávislost vlády na Sovětech. Sověti, vedení špatnými pastýři socialistických revolucionářů a menševiků, učinili tento ústupek a podepsali si rozsudek smrti. Kadeti dosáhli prozatímní vlády jako jediné moci. Kadeti požadovali zlepšení armády, tedy železnou disciplínu v armádě, podřízení armády pouze bezprostředním nadřízeným, kteří zase byli podřízeni pouze vládě. Tento ústupek učinili i Sověti v čele s esery a menševiky, kteří se odzbrojili. Sověti odešli bez armády, armáda podřízená pouze vládě kadetských prvků, toho kadeti dosáhli. Kadeti požadovali bezpodmínečnou jednotu se spojenci. Sověti se rozhodně vydali touto cestou v zájmu obrany země, zapomněli na svá internacionalistická prohlášení. Ve vzduchu přitom visel TZV, program 8, července. Válka bez milosti, válka až do konce, to je to, čeho kadeti dosáhli. Poslechněte si samotné kadety. Požadavky kadetů nepochybně tvořily základ pro činnost celé vlády. Proto, jakmile byly základní požadavky kadetů akceptovány, strana již kvůli specifickým stranickým rozdílům nepovažovala za možné ve sporu pokračovat. Kadeti totiž vědí, že za současných podmínek zbude velmi málo času a příležitostí pro demokratické prvky nechvalně známého programu z 8. července, viz projev. Zdá se to být jasné. Bývaly doby, kdy Sověti vytvořili nový život zavedením revolučních změn a donutili prozatímní vládu, aby tyto změny upevnila v dekretech a dekretech. To bylo v březnu, dubnu. Poté následovala vedení Sovětů prozatímní vláda a zakryla revoluční aktivity Sovětů svou nerevoluční vlajkou. Nyní nadešel čas, kdy se prozatímní vláda obrátila zpět a zavedla kontrarevoluční transformace a Sověti jsou nuceni je mlčky potvrdit ve svých vodnatých usneseních. Nyní ústřední výkonný výbor, tento zástupce všech Sovětů, následuje vedení prozatímní vlády a zakrývá její kontrarevoluční tvář revoluční frazeologií. Role se očividně změnily a neměnily se ve prospěch Sovětů. Ano, kadeti mají důvod být spokojeni. Jak dlouho to bude trvat, nám ukáže blízká budoucnost. Dělník a voják Č. 26. července 1917 přední linie pro volby do ústavodárného shromáždění 51. Článek pro volby do ústavodárného shromáždění byl napsán v souvislosti se začátkem volební kampaně do ústavodárného shromáždění, volby, které prozatímní vláda naplánovala na 17. září 1917. První část článku vyšla v Pravdě Č. 99. 5. července 1917. Ale protože Pravda byla po červencových dnech uzavřena, bylo publikování článku přerušeno. Teprve 27. července 1917 v novinách Dělník a voják Č. 4 byl článek publikován v plném znění. 149. Začala volební kampaň do ústavodárného shromáždění. Strany již mobilizují své síly. Budoucí kandidáti na kadety už cestují po Rusku a prověřují své šance na úspěch. Sociální revolucionáři svolali schůzi zemských zástupců rolníků do Petrohradu, aby uspořádali volby. Jiná skupina lidovců za stejnými účely svolává sjezd Všeruského rolnického svazu 52. Všeruský rolnický svaz je maloburžoazní organizace, která vznikla v roce 1905. Svaz přednesl požadavky na politickou svobodu, svolání ústavodárného shromáždění a zrušení soukromého vlastnictví půdy. V roce 1906 se selský svaz zhroutil. V roce 1917 svaz obnovil svou činnost a na 31. července svolal do Moskvy všeruský sjezd. Sjezd se vyslovil pro plnou podporu prozatímní vlády, pro pokračování imperialistické války a proti zabírání pozemků vlastníků půdy rolníky.
Na podzim 1917 se někteří členové hlavního výboru rolnické jednoty účastnili represí proti selským povstáním. 149. V Moskvě. Zároveň vznikají své volné nestranické posádkové sověty selských poslanců za účelem mimo jiné úspěšného průběhu voleb na venkově. Za stejným účelem se objevují četné pracovní komunity, které zásobují vesnici literaturou a lidmi. Nakonec jednotlivé továrny vysílají do vesnic zvláštní volené zástupce na volební kampaň. Nemluvíme už o bezpočtu svobodných delegátů, především vojáků a námořníků, kteří cestují po Rusku a sdílejí novinky z města s rolníky. Je zřejmé, že důležitost okamžiku a rozhodující význam ústavodárného shromáždění si uvědomují nejširší vrstvy obyvatelstva. Všichni přitom cítí, že rozhodující role patří obci, která představuje většinu obyvatel, a tam by měly směřovat všechny dostupné síly. To vše v souvislosti s rozptýlením a dezorganizací zemědělských dělníků, hlavní podpory naší strany na venkově, výrazně komplikuje naše úkoly na venkově. Na rozdíl od městských dělníků, kteří jsou ze všech vrstev městského obyvatelstva nejorganizovanější, představují venkovští dělníci nejneorganizovanější masu. Rady rolnických poslanců jsou organizovány převážně středními a bohatými vrstvami rolnictva, přirozeně inklinujícími k dohodě s liberálním statkářem a kapitalistou. Vedou také proletářské a poloproletářské prvky vesnice a podřizují je vlivu smířlivých trudovických a socialistických stran. Revolucionáři. Nedostatečný rozvoj zemědělského kapitalismu a třídního boje na venkově poskytuje příznivé podmínky pro tento druh smířlivé politiky. Dalším úkolem naší strany je osvobodit nejchudší vrstvy rolnictva z vlivu trudoviků a sociálních pracovníků. Revolucionáři a sjednotit je v jednu bratrskou rodinu s městskými dělníky. Život sám funguje tímto směrem a krok za krokem odhaluje bezcennost politiky dohod. Úkolem stranických pracovníků je všemožně zasahovat do voleb do ústavodárného shromáždění, aby odhalili plnou destruktivitu takové politiky a usnadnili tak nejchudším vrstvám rolnictva je sjednotit kolem městského proletariátu. K tomu je nutné okamžitě vytvořit naše stranická jádra na vesnicích a úzce je propojit se stranickými výbory ve městech. V každém volostu, v každém okrese, v každém volebním okrsku musí být naše stranické skupiny organizovány z nejchudších rolníků a selských žen. Tyto skupiny by měly být propojeny s našimi výbory v průmyslových centrech provincie. Povinností výborů je dodávat skupinám potřebné materiály o volbách, literatuře a lidech. Jen tak a během samotné kampaně bude možné vytvořit skutečnou jednotu proletářů města a venkova. Jsme proti dohodě s kapitalisty a statkáři, protože víme, že takovou dohodou utrpí pouze zájmy dělníků a rolníků. To ale neznamená, že jsme obecně proti jakýmkoliv dohodám. Jsme pro dohodu s těmi nestranickými skupinami chudých rolníků, které život sám tlačí na cestu revolučního boje proti statkáři a kapitalistovi. Jsme pro dohodu s těmi nestranickými organizacemi vojáků a námořníků, kteří jsou protchnuti důvěrou ne v bohaté, ale v chudé, ne ve vládu buržoazie, ale v lid a především v pracující třída. Bylo by nerozumné a škodlivé takové skupiny a organizace odcizovat, protože se nemohou nebo nechtějí sloučit s naší stranou. Proto najít společný jazyk s takovými skupinami a organizacemi, vytvořit společnou revoluční platformu, sestavit s nimi společné seznamy kandidátů ve všech volebních obvodech, včetně nikoli profesorů a vědců, ale rolníků, vojáků a námořníků, kteří jsou připraveni hájit požadavky lidí svými prsy, to je směr, kterým by se měla ubírat naše volební kampaň v obci. Jen tak bude možné shromáždit široké vrstvy pracujícího obyvatelstva vesnice kolem vůdce naší revoluce, kolem proletariátu. Takové nestranické skupiny nebudete muset dlouho hledat, protože vznikají všude a každý den. A vzniknou na základě rostoucí nedůvěry k prozatímní vládě, která brání rolnickým výborům hospodařit na pozemcích vlastníků půdy. Rostou a nadále porostou z nespokojenosti s politikou všeruského výkonného výboru rolnických poslanců, který za prozatímní vládou zaostává. Příkladem je nedávno vzniklá Rada rolnických poslanců Petrohradu 53, Rada rolnických poslanců Petrohradské posádky, později přejmenovaná na Petrohradskou radu rolnických poslanců, byla vytvořena 14. dubna 1917 ze zástupců vojenských jednotek a některých petrohradské podniky. Rada si jako svůj hlavní úkol stanovila boj za převod veškeré půdy k užívání rolníkům bez výkupného. Petrohradská rada rolnických poslanců bojovala proti smířlivé politice Všeruské rady rolnických poslanců, která byla pod vedením pravých eserů. Po říjnové socialistické revoluci se rada aktivně podílela na organizování sovětské moci na venkově a provádění výnosu o půdě. V únoru 1918 kvůli demobilizaci staré armády rada ukončila svou činnost.
152. Sjednotil celou posádku města a hned v prvních krocích své činnosti se srazil s prozatímní vládou a všeruským výkonným výborem selských poslanců. A zde je přibližná platforma, která by mohla sloužit jako základ pro dohodu s podobnými rolnicko-vojáckými nestranickými organizacemi. 1. Jsme proti vlastníkům půdy a kapitalistům s jejich stranou svobody lidu, protože oni a pouze oni jsou hlavními nepřáteli ruského lidu. Žádná důvěra, žádná podpora pro bohaté a jejich vládu. 2. Jsme pro důvěru a podporu dělnické třídy, nezištného bojovníka za socialismus, jsme pro spojení a dohodu rolníků, vojáků a námořníků s dělníky proti statkářům a kapitalistům. 3. Jsme proti válce, protože je to válka útočná. Řeči o míru bez anexí zůstávají prázdnými řečmi, zatímco válka je vedena na základě tajných dohod mezi carem a anglo-francouzskými kapitalisty. 4. Jsme pro rychlé ukončení války prostřednictvím rozhodného boje národů proti jejich imperialistickým vládám. 5. Jsme proti anarchii v průmyslu, kterou zhoršují kapitalisté. Jsme pro dělnickou kontrolu nad průmyslem, jsme pro organizování průmyslu na demokratickém základě prostřednictvím zásahů samotných pracovníků a jimi uznaných úřadů. 6. Jsme pro organizování řádné výměny výrobků mezi městem a vesnicí, aby město bylo zásobeno dostatečnými zásobami a vesnice cukrem, petrolejem, obuví, látkami, železářskými výrobky a dalším potřebným zbožím. 7. Jsme proto, aby veškerá půda, apanáž, stát, kabinet, vlastník půdy, klášter, kostel, přešla do rukou celého lidu bez výkupného. 8. Jsme proto, aby veškerá volná půda vlastníků půdy, orná i pastvina, okamžitě přešla k dispozici demokraticky zvoleným rolnickým výborům. 9. Jsme proto, aby veškerá svobodná živá a mrtvá zemědělská technika, kterou mají k dispozici majitelé pozemků a ve skladech, byla okamžitě předána k dispozici rolnickým výborům pro obdělávání polí, sekání pozemků, sklizeň obilí a tak dále. 10. Jsme pro všechny zdravotně postižené osoby, které během války ztratily pracovní schopnost, dále vdovy a sirotky, aby byly poskytovány dávky ve výši zajišťující lidskou existenci. 11. Jsme pro lidovou republiku bez stálé armády, bez byrokracie, bez policie. 12. Místo stálé armády požadujeme národní domobranu se zvolenými vůdci. 13. Místo nezodpovědných byrokratických úředníků požadujeme volbu a rotaci zaměstnanců. 14. Místo policie hlídající lidi požadujeme volenou a nahraditelnou policii. 15. Jsme pro zrušení rozkazů namířených proti vojákům a námořníkům. 16. Jsme proti rušení pluků a proti postavení vojáků proti sobě. 17. Jsme proti pronásledování dělnického a vojenského tisku. Jsme proti omezování svobody slova a shromažďování vzadu i vpředu. Jsme proti zatýkání bez soudu nebo vyšetřování, proti odzbrojení pracujících. 18. Jsme proti obnovení trestu smrti. 19. Jsme pro, aby všechny národy Ruska dostali právo svobodně si organizovat svůj život, aby tyto národy nebyly utlačovány. 20. Konečně jsme pro převedení veškeré moci v zemi do rukou revolučních sovětů dělníků a rolníků, neboť jen taková moc může zemi vyvést ze slepé uličky, do níž válka, devastace, vysoké ceny a kapitalisté a vlastníci půdy těžící spotřeb lidí to řídili. To je obecně platforma, která může vytvořit základ pro dohodu mezi našimi stranickými organizacemi a nestranickými revolučními skupinami rolníků a vojáků. Soudruzi, čas voleb se blíží. Zapojte se, než bude pozdě, a uspořádejte volební kampaň. Vytvořte létající skupiny agitátorů z mužů a žen, vojáků a námořníků a poskytněte krátké přednášky o platformě. Zásobujte tyto skupiny literaturou a posílejte je do všech koutů Ruska. Ať jejich hlas probudí obec k nadcházejícím volbám do ústavodárného zastupitelstva. Vytvořte stranické skupiny ve volostech a okresech a shromážděte kolem nich široké vrstvy rolnické chudiny. Organizujte setkání ve volostech, okresech a provinciích, abyste posílili svazky revolučních stran a určili kandidáty do ústavodárného shromáždění. Význam ústavodárného shromáždění je velký, ale význam těch mas, které zůstávají mimo ústavodárné shromáždění, je nezměrně větší. Síla není v ústavodárném shromáždění samotném, ale v těch dělnících a rolnících, kteří vytvořením nové revoluční pravice svým bojem posunou ústavodárné shromáždění kupředu. Vězte, že čím organizovanější jsou revoluční masy, čím pozorněji bude ústavodárné shromáždění naslouchat jejich hlasu, tím bezpečnější bude osud ruské revoluce. Hlavním úkolem voleb je proto shromáždit kolem naší strany široké masy rolnictva. Pustme se do práce, soudruzi. Dělník a voják Č.
4, 27, července 1917 podepsán. Stalin projevy na Vy, sjezdu rzdalb bolševiků, 26. července, 3. srpna 1917 55. Vy, sjezd rzdalb bolševiků, se konal v Petrohradě od 26. července do 3. srpna 1917. Na sjezdu zazněly a projednány zprávy. Politické a organizační zprávy ÚV, zprávy z terénu, válečná a mezinárodní situace, politická a hospodářská situace, odborové hnutí, volební kampaň do ústavodárného shromáždění. Sjezd přijal novou stranickou chartu a přijal zvláštní rozhodnutí o organizaci svazu mládeže. IV. Stalin doručil zprávu ústřednímu výboru a zprávu o politické situaci. Sjezd odmítl trockistické návrhy Bucharina a Preobraženského, kteří se snažili narušit směřování strany k socialistické revoluci, a přijal rezoluci o politické situaci, kterou navrhli IV. Stalin. Sjezd nasměroval stranu k ozbrojenému povstání, k socialistické revoluci. 156. 1. Zpráva ÚV 27. července soudruzi. Zpráva ÚV pokrývá činnost ÚV za poslední 2,5 měsíce, květen, červen, první polovina července. Činnost ústředního výboru se v měsíci květnu ubírala třemi směry. Za prvé, heslo bylo dáno pro znovu zvolení sovětům dělnických a vojenských zástupců. Ústřední výbor vycházel z toho, že se naše revoluce vyvíjela pokojně, že přes znovu zvolení dělnických a vojenských zástupců do sovětů bylo možné změnit složení sovětů, potažmo složení vlády. Odpůrci nám připisovali snahu chopit se moci. To je pomluva. Neměli jsme žádné takové úmysly. Řekli jsme, že máme možnost přes znovu zvolení sovětů změnit povahu činnosti sovětů v souladu s přáním širokých mas. Bylo nám jasné, že v sovětech dělnických a vojenských zástupců stačí výhoda jednoho hlasu a vláda se bude muset vydat jinou cestou. Veškeré květnové práce proto probíhaly pod hlavičkou znovu zvolení. Nakonec jsme získali asi polovinu křesel v dělnické frakci rady a asi 1/4 ve frakci vojáků. Za druhé, agitace proti válce. Využili jsme rozsudku smrti Fr. Adler 56. Friedrich Adler je jedním z vůdců rakouské sociální demokracie. V roce 1916 na znamení protestu proti válce spáchal atentát na rakouského premiéra Sturka, za což byl v květnu 1917 odsouzen k trestu smrti. Po propuštění z vězení v roce 1918 zaujal Adler nepřátelskou pozici vůči říjnové revoluci. 167. A zorganizoval řadu protestních shromáždění proti trestu smrti a proti válce. Vojáci reagovali na kampaň dobře. Třetím aspektem činnosti ÚV jsou květnové komunální volby. Ústřední výbor spolu s PC vynaložil veškeré úsilí, aby bojoval jak s kadety, hlavní silou kontrarevoluce, tak s menševiky a socialistickými revolucionáři, kteří chtě nechtě následovali kadety. Z 800 voličů v Petrohradě jsme dostali asi 20 všech hlasů a zcela jsme vyhráli okresní dumu ve Vyborgu. Soudruhové vojáci a námořníci prokázali zvláštní službu straně. Měsíc květen se tedy nesl ve znamení 1. komunálních voleb, 2. agitace proti válce a 3. znovu zvolení do rady dělnických a vojenských zástupců. Měsíc červen. Zvěsti o přípravách na ofenzivu na frontě vojáky znervózňovaly. Objevila se celá řada rozkazů, které rušily práva vojáků. To vše elektrizovalo masy. Každá fáma se okamžitě rozšířila po celém Petrohradu a vyvolala mezi dělníky a zejména vojáky vzrušení. Pověsti o ofenzivě. Kerenského rozkazy s prohlášením práv vojáka. Vykládání Petrohradu od nepotřebných živlů, jak řekly úřady, a bylo jasné, že chtějí Petrohrad osvobodit od revolučních živlů. Devastace, která nabývala stále jasnějších obrysů, to vše dělníky a vojáky znervózňovalo. V továrnách se konaly schůze a tu a tam se různé pluky a továrny nabídly, že uspořádají představení. 5. června mělo být představení, ukázka. Ústřední výbor se ale rozhodl prozatím nepodniknout žádné kroky, ale svolat na 7 schůzi zástupců okresů, továren a pluků a na ní rozhodnout o otázce postupu. Takové setkání bylo svoláno, bylo přítomno asi 200 lidí. Ukázalo se, že starosti mají především vojáci. Promluvit rozhodla velká většina hlasů. Nabízí se otázka, co dělat, když se proti projevu vysloví tehdy zahájený sjezd sovětů. Drtivá většina soudruhů, kteří se ozvali, věřila, že žádná síla protesty nezastaví. Poté se ústřední výbor rozhodl převzít organizaci pokojné demonstrace. Na otázku vojáků, zda je možné vyjít ozbrojeni, ústřední výbor rozhodl nevycházet se zbraněmi. Vojáci však tvrdili, že nelze jednat neozbrojeni, že zbraně jsou jedinou skutečnou zárukou proti excesům ze strany buržoazní veřejnosti, že si zbraně vezmou pouze pro sebeobranu.
9. června se sejde ústřední výbor, PC a vojenská organizace. Ústřední výbor si klade otázku. Vzhledem k tomu, že sjezd Sovětů a všechny socialistické strany vystupují proti naší demonstraci, neměla by být odložena. Všichni odpoví negativně. 9. června ve 12 hodin v noci vydává sjezd Sovětů výzvu, ve které směřuje veškerou svou pravomoc proti nám. Ústřední výbor se rozhodl neorganizovat demonstraci 10. června a odložit ji na 18. června s ohledem na to, že samotný sjezd Sovětů naplánoval demonstraci na 18. června, kde budou moci masy demonstrovat svou vůli. Dělníci a vojáci vítají toto usnesení ústředního výboru se skrytou nespokojeností, ale plní je. Je příznačné, soudruzi, že v tento den, 10. června ráno, když řada řečníků ze sjezdu Sovětů vystoupila v továrnách, aby zlikvidovali pokus zorganizovat demonstraci, drtivá většina dělníků souhlasila poslouchejte řečníky pouze z naší party. Ústřednímu výboru se podařilo vojáky a dělníky uklidnit. To demonstrovalo naši organizaci. Sjezd Sovětů, který demonstraci naplánoval na 18. června, zároveň oznámil, že demonstrace se bude konat pod praporem svobody hesel. Je jasné, že se sjezd rozhodl dát naší straně bitvu. Přijali jsme výzvu a začali připravovat naše síly na nadcházející demonstraci. Soudruzi vědí, jak probíhala demonstrace 18. června. Dokonce i buržoazní noviny říkali, že naprostá většina demonstrantů pochodovala pod hesly předloženými bolševiky. Hlavním heslem je všechna moc Sovětům. Demonstrováno minimálně 400. Pouze tři malé skupiny, Bund, Kozáci a Plechanovci, se rozhodli vyvěsit heslo. Důvěřujte prozatímní vládě. A dokonce i oni činili pokání, protože byli nuceni složit své prapory. Sjezd Sovětů z první ruky viděl, že moc a vliv naší strany je velký. Všichni byli přesvědčeni, že demonstrace 18. června, působivější než demonstrace 21. dubna, nebude marná. A skutečně, nemělo to být marné. Rech řekl, že se vší pravděpodobností dojde k vážným změnám ve složení vlády, protože politiku Sovětů neschvalovali masy. Ale právě v tento den začala ofenzíva našich vojsk na frontě, ofenzíva byla úspěšná a v souvislosti s tím začaly na Nevském demonstrace černých. Tato okolnost negovala morální vítězství bolševiků na demonstraci. Ty možné praktické výsledky, o kterých mluvili jak Rech, tak oficiální představitelé vládnoucích eserských a menševických stran, byly rovněž zredukovány na nulu. Prozatímní vláda zůstala u moci. Skutečnost úspěšné ofenzívy, dílčí úspěchy prozatímní vlády a řada projektů na stažení vojsk z Petrohradu měly na vojáky žádoucí účinek. Na základě těchto skutečností byli přesvědčeni, že pasivní imperialismus se mění v aktivní imperialismus. Uvědomili si, že existuje řada nových obětí. Fronta reagovala po svém na politiku aktivního imperialismu. Řada pluků navzdory zákazu otevřela hlasování o tom, zda zaútočit nebo ne. Vrchní velení nechápalo, že s ohledem na nové poměry v Rusku a na to, že cíle války jsou nejasné, nelze slepě vrhnout masy do ofenzívy. Stalo se to, co jsme předpovídali. Ofenzíva byla odsouzena k neúspěchu. Konec června a začátek července přechází pod vlajku ofenzivní politiky. Šušká se o obnovení trestu smrti, o rozpuštění řady pluků, o bití na frontě. Delegáti z fronty přicházejí se zprávami o zatčení a bití v jejich řadách. Totéž bylo hlášeno z granátnických a kulometných pluků. To vše připravilo cestu novému povstání dělníků a vojáků v Petrohradě. Vrátím se k událostem 3-5 července. Tento obchod začal 3 července ve 3 hodiny odpoledne v prostorách Petrohradského výboru. 3 července. 3 hodiny odpoledne. Petrohradská městská konference naší strany se schází. Diskutuje se o nejneškodnějším tématu komunálních voleb. Objeví se dva zástupci jednoho z posádkových pluků a pronesou mimořádné prohlášení, že se rozhodli dnes večer pochodovat, že již nemohou tiše snášet, jak je na frontě demontován pluk za plukem, že již poslali jejich delegáti do továren a pluků s pozváním k vystoupení. V reakci na to zástupce prezidia konference soudruh Volodarsky prohlašuje, že strana je rozhodnuta nepromluvit, že členové strany tohoto pluku se neodvažují porušit usnesení strany. 4 hodiny odpoledne. Petrohradský výbor, vojenská organizace a ústřední výbor strany se po projednání záležitosti rozhodli nejednat. Toto usnesení přijímá konference, jejíž členové jsou vysíláni do továren a pluků, aby přesvědčili své soudruhy, aby nemluvili. 17.00 Taurický palác. Zasedání předsednictva ústředního výkonného výboru Sovětů. Jménem ústředního výboru strany soudruhu. Stalin předkládá prohlášení předsednictvu ústředního výkonného výboru o všem, co se stalo, a informuje o rozhodnutí bolševiků nepromluvit. 7 hodin večer.
před areálem Petrohradského výboru. Prochází několik pluků s prapory. Heslo všechnu moc Sovětům. Zastavují se před budovou Petrohradského výboru a žádají členy naší organizace, aby něco řekli. Řečníci, bolševici Laševič a Kurajev objasňující ve svých projevech současnou politickou situaci, vyzývají k abstinenci. Jsou uvítáni výkřikem pryč s tím. Členové naší organizace pak navrhují zvolit delegaci, deklarovat své přání ústřednímu výkonnému výboru Sovětů a poté se rozejít ke svým plukům. V reakci na to se ozve ohlušující hurá. Hudba hraje La Marseillaise. V té době se zpráva o odchodu kadetů z vlády rozšířila po celém Petrohradě a dělníky znervózňovala. Za vojáky se objevují kolony dělníků. Hesla jsou stejná jako u vojáků. Vojáci, stejně jako dělníci, míří k Taurickému paláci. 21.00. Prostory Petrohradského výboru. Řada delegátů z továren. Všichni vyzývají naše stranické organizace, aby do věci zasáhli a vzali vedení demonstrace do svých rukou. Jinak bude krve prolití. Ozývají se hlasy o nutnosti volit delegace ze závodů a továren, aby delegace vyhlásili ústřednímu výkonnému výboru Sovětů vůli demonstrantů a masy se po vyslechnutí zpráv delegací pokojně rozešly. 10 hodin v noci. Taurický palác. Zasedání pracovní sekce Petrohradského sovětu dělnických a vojenských zástupců. V souvislosti se zprávami dělníků o začátku demonstrace se většina oddílu rozhodne, aby se předešlo excesům, zasáhnout do demonstrace, aby měla klidný a organizovaný charakter. Menšina, ale souhlasí s tímto rozhodnutím, opustí zasedací místnost. Většina volí předsednictvo, aby provedlo právě přijaté rozhodnutí. 11 hodin v noci. Vystoupení UV a PC naší strany se přenáší do Taurického paláce, kam se od večera zbíhají demonstranti. Přicházejí propagandisté z regionů a zástupci továren. Setkání zástupců UV naší strany, PC, vojenské organizace, meziokresního výboru, předsednictva dělnické sekce Petrohradského sovětu. Ze zpráv z okresu vyplývá, že 1. Dělníkům a vojákům nelze zabránit v demonstraci zítra. 2. Demonstranti vyjdou se zbraněmi výhradně za účelem sebeobrany, aby vytvořili skutečnou záruku proti provokativním výstřelům z Nevského prospektu. Není tak snadné střílet na ozbrojené lidi. Schůze rozhoduje. Ve chvíli, kdy revoluční masy dělníků a vojáků demonstrují pod heslem všechnu moc Sovětům, strana proletariátu nemá právo mít si ruce a míjet hnutí, nemůže opustit hnutí, masy svému osudu, musí být spolu s masami, aby spontánní hnutí získalo vědomí a organizovaný charakter. Schůze rozhodla vyzvat dělníky a vojáky, aby zvolili delegáty z pluků a továren a jejich prostřednictvím vyjádřili své přání výkonnému výboru Sovětů. V duchu tohoto rozhodnutí je vypracována výzva vyzývající k pokojné a organizované demonstraci. 57. 4. července 1917 v dělnických ubikacích byla rozeslána výzva. Soudruzi dělníci a vojáci z Petrohradu. Poté, co se kontrarevoluční buržoazie jasně postavila proti revoluci, nechť vezme veškerou moc do svých rukou Všeruská rada poslanců RS. Ak taková je vůle revolučního obyvatelstva Petrohradu, které má právo upozornit na tuto vůli ty, kteří se účastní pokojné a organizované demonstrace, nyní Všeruské výkonné výbory. Sovětští poslanci RS. Ak, ať žije vůle revolučních dělníků a revolučních vojáků. Ať žije moc Sovětů. Koaliční vláda selhala. Rozpadl se, aniž by byl schopen plnit úkoly, pro které byl vytvořen. Revoluce stojí před obrovskými a obtížnými úkoly. Potřebujeme novou vládu, která by se v jednotě s revolučním proletariátem, revoluční armádou a revolučním rolnictvem rozhodně ujala posilování a rozšiřování zisků lidu. Takovou mocí může být pouze moc Sovětů poslanců RS. Ak včera vystoupila revoluční posádka Petrohradu a dělníci, aby vyhlásili toto heslo. Všechna moc Sovětů. Vyzýváme toto hnutí, které vypuklo v plucích a továrnách, aby se přeměnilo v mírovou organizovanou manifestaci vůle všech dělníků, vojáků a rolníků Petrohradu. Ústřední výbor RSDLP, Petrohradský výbor RSDLP, meziokresní výbor vojenské organizace RSDLP, pod ústředním výborem komise RSDLP, dělnické sekce rady zástupců RAS 163. 12 ráno. V paláci Tauride se objevuje přes 30 000 putilovitů. Banery. Slogan. Všechnu moc Sovětům. Volba delegátů. Delegáti podávají výkonnému výboru zprávy o požadavcích putilovitů. Vojáci a dělníci stojící v Taurickém paláci se začínají rozcházet. 4. července. Den. Průvod dělníků a vojáků. Banery, bolševická hesla. Průvod jde do Taurického paláce. Průvod uzavírá tisíce kronštatských námořníků. Podle buržoazních novin Birzhevka je nejméně 400 000 demonstrantů. V ulicích panuje veselí.
Obyvatelé vítají demonstranty veselým hurá. Odpoledne začínají excesy. Temné síly buržoazních čtvrtí zatemňují činnost dělníků kriminálními provokativními výstřely. Ani Birzhevije vědomosti se neodvažuje popřít, že výstřely začaly od odpůrců demonstrace. Přesně ve 2 hodiny odpoledne píše Birzhevka večerní vydání ze 4. července na rohu Sadovaja a Něvského, když kolem procházeli ozbrojení demonstranti a veřejnost se shromáždila ve značném počtu a klidně se na něj dívala. Ozval se ohlušující výstřel z pravé strany Sadovaja, po kterém se začalo střílet v dávkách. Je jasné, že střílet nezačali demonstranti, ale neznámé osoby střílely do demonstrantů a ne naopak. Výstřely pokračovaly současně na různých místech v buržoazní části města. Provokatéři nespali. Přesto demonstranti nepřekračují meze nutné sebeobrany. O spiknutí nebo rebelii nemůže být řeč. Nedošlo k jedinému případu zabavení vládních nebo veřejných institucí ani k jedinému pokusu o takové zabavení, ačkoliv demonstranti s kolosálními ozbrojenými silami, které měli k dispozici, mohli dobít nejen jednotlivé instituce, ale celé město. 8 večer. Taurický palác. Jednání ústředního výboru, meziokresů a tak dále, organizace naší strany. Vyřešeno. Po projevení vůle revolučních dělníků a vojáků musí být akce zastavena. V duchu tohoto rozhodnutí je vypracována výzva. Demonstrace skončila. Naše heslo. Vytrvalost, výdrž, klid, viz výzva Leták pravdy 58, vyšel Leták pravdy dne 6. července 1917 místo dalšího čísla novin Pravda, úvodník rozdrcený kadety v Letáku pravdy pod názvem Klid a sebeovládání byla výzva ústřední a petrohradské výbory RZDLP B a vojenská organizace RZDLP B. 165. Toto odvolání zaslané do Pravdy se nemohlo objevit 5. července, protože v noci ze 4 na 5. Pravda byla poražena kadety a důstojníky kontrarozvědky. 10-11 hodin v noci. Taurický palác. Zasedání ústředního výkonného výboru Sovětů. Diskutuje se o otázce moci. Po odchodu kadetů z vlády se pozice eserů a menševiků stává obzvláště kritickou. Potřebují blok s buržoazií, ale blok není možný, protože buržoazie už nechce dohody s nimi. Myšlenka bloku s kadety selhává. Vzhledem k tomu je otázka převzetí moci Sověty nastolena hlava nehlava. Zvěsti o průlomu naší fronty německými jednotkami, i když zatím neověřené, jsou alarmující. Říká se, že zítra se v tisku objeví zpráva obsahující odporné pomluvy proti soudruhovi. Lenin. Ústřední výkonný výbor Sovětů povolává Voliňany, vojáky, do Taurického paláce, aby palác střežili, od koho? Ukazuje se, že to bylo od bolševiků, kteří přišli do paláce údajně zatknout výkonný výbor a převzít moc. To se říká o bolševicích, kteří se zasazovali o posílení Sovětů, o přenesení veškeré moci v zemi na ně. 2-3 ráno. Ústřední výkonný výbor Sovětů nepřebírá moc. Pověřuje socialistické ministry, aby sestavili novou vládu, zahrnující alespoň svobodnou buržoazi. Ministři mají zvláštní pravomoci bojovat proti anarchii. Podstata je jasná. Ústřední výkonný výbor tváří v tvář potřebě rozhodného rozchodu s buržoazí, kterého se obzvláště obává, neboť až dosud čerpal svou sílu z té či oné kombinace s buržoazií, odpovídá. Rozhodný rozchod s dělníky a bolševiky, aby se mohli sjednotit s buržoazií a obrátit jejich zbraně proti revolučním dělníkům a vojákům. Tím se otevírá kampaň proti revoluci. Revoluce je pod palbou socialistických revolucionářů a menševiků k radosti kontrarevoluce. 5. července. V novinách, ve skutečnosti v Živoje slovo 59, Živoje slovo jsou noviny bulvárního typu Černá stovka, vycházející v Petrohradě. V roce 1917 noviny vedly pogromovou agitaci proti bolševikům. Vycházely před říjnovou revolucí, 166. Objeví se zpráva s odpornými pomluvami proti soudruhovi. Lenin. Pravda nebyla zveřejněna, protože byla zničena v noci ze 4 na 5 července. Je nastolena diktatura socialistických ministrů, kteří hledají blok s kadety. Menševici a socialističtí revolucionáři, kteří nechtěli převzít moc, ji tentokrát berou na krátkou dobu, aby se vypořádali s bolševiky. V ulicích se objevují vojenské jednotky z fronty. Junkeři a kontrarevoluční gangy jsou rozbíjeny, prohledávány a zneužívány. Pro následování Lenina a bolševiků, které vyvolal Alekšinský, Pankratov, Perverzev, je kontrarevolucí využito ke dnu. Kontrarevoluce roste hodiny. Centrem diktatury je vojenské velitelství. Nekontrolovatelná kontrarozvědka, kadeti, kozáci. Zatýkání, bití. Otevřená kampaň ústředního výkonného výboru Sovětů proti bolševickým dělníkům a vojákům uvolňuje síly kontrarevoluce. V reakci na pomluvu Alekšinského akce objevuje leták ústředního výboru naší strany, pomlouvači k soudu.
F-60, leták pomlouvači k soudu. Byl propuštěn ústředním výborem RSDLP B po 5 červenci a zveřejněn 9 července 1917 v novinách Volna, vydávaných helsingforským výborem RSDLP B. V letáku bylo napsáno: kontrarevoluce chce stát revoluci tím nejjednodušším způsobem, zasévat zmatek mezi masy a postavit je proti nejpopulárnějším vůdcům, váženým bojovníkům revoluce. Požadujeme od prozatímní vlády a ústřední výkonný výbor sovětů dělnických a vojenských zástupců okamžité a veřejné vyšetřování všech okolností ohavných spikleneckých pogromistů a najatých pomlouvačů proti cti a životu vůdců dělnické třídy. Pomlouvači a šiřitelé pomluvy jsou postaveni před soud. Na pranýř pogromisté a lháři. 167. Objevuje se samostatná výzva ústředního výboru, který se vpravdě pro jeho porážku neobjevil, k ukončení stávky a demonstrace. Absence jakýchkoliv výzev ostatních socialistických stran je zarážející. Bolševici jsou sami. Všechny elementy napravo od bolševiků, od Suvorina a Miliukova, Podana a Černova, se proti nim tiše spojují. 6. července. Mosty byly zvednuty. Kombinované oddělení Dudlíku Mazurenko. V ulicích jsou vojáci, kteří pacifikují vzbouřence. V podstatě stav obležení. Podezřelí lidé jsou zatčeni a převezeni na velitelství. Probíhá odzbrojení dělníků, vojáků a námořníků. Petrohrad byl vydán do rukou armády. Přes veškerou touhu těch u moci vyprovokovat takzvanou bitvu, dělníci a vojáci nepodléhají provokaci, nepřijímají bitvu. Petropavlovská pevnost otevírá své brány odzbrojovacím silám. Prostory Petrohradského výboru jsou obsazeny kombinovaným oddělením. Probíhaly prohlídky v dělnických čtvrtích a odzbrojování. Cereteliho myšlenka odzbrojení dělníků a vojáků, poprvé nesměle formulovaná 2. června, se nyní realizuje. Ministr odzbrojení, říkají o něm dělníci s hněvem. Tiskárna Trud byla zničena. Vyšel list pravdy. Vražda dělníka Vojnova, který rozšiřoval leták. Buržoazní tisk se zbláznil a vypustil na soudruha odporné pomluvy. Ve skutečnosti Lenin a ve svém útoku proti revoluci se již neomezuje pouze na bolševiky, rozšiřuje jej na sověty, menševiky, socialistické revolucionáře. Je jasné, že socialističtí revolucionáři a menševici, kteří zradili bolševiky, zradili sami sebe, zradili revoluci, rozpoutali a rozpoutali síly kontrarevoluce. Kampaň kontrarevoluční diktatury proti svobodám v týlu i vpředu je v plném proudu. Soudě podle skutečnosti, že kadetský a spojenecký tisk, který ještě včera reptal na revoluční Rusko, se náhle cítil spokojen, můžeme dojít k závěru, že práce na uklidnění se neobešla bez účasti domácích a spojeneckých pytlů peněz v kampani. 2. Slovo na závěr 27. července soudruzi. Jak je z debaty patrné, nikdo ze soudruhů nekritizoval politickou linii UV ani se neohradil proti heslům UV strany. Ústřední výbor předložil 3 hlavní hesla. Veškerou moc sovětům, kontrolu nad výrobou a konfiskaci půdy vlastníků půdy. Tato hesla si získala sympatie mezi pracujícími masami a vojáky. Tato hesla se ukázala jako pravdivá a my, bojující na tomto základě, jsme udrželi masy. To považuji za hlavní fakt hovořící ve prospěch UV. Pokud ústřední výbor v nejtěžších chvílích dává správná hesla, znamená to, že má v podstatě pravdu. Kritika se netýkala hlavní, ale vedlejší. Zcvrklo se to na náznaky, že ústřední výbor nekontaktoval provincie a jeho činnost se projevila především v Petrohradě. Výčitka izolace od provincií není bezdůvodná, ale nebyl způsob, jak pokrýt celou provincii. Výtka, že se ústřední výbor vlastně proměnil v Petrohradský výbor, je částečně spravedlivá. To je pravda. Ale tady, v Petrohradě, je politika Ruska kovaná. Zde jsou hlavní síly revoluce. Provincie reagují na to, co se děje v Petrohradě. To se konečně vysvětluje tím, že zde je prozatímní vláda, která soustředuje veškerou moc ve svých rukou, zde je ústřední výkonný výbor jako hlas veškeré organizované revoluční demokracie. Na druhou stranu se události hýbou, probíhá otevřený boj, není jistota, že stávající vláda zítra nepadne. Za takových podmínek bylo nemyslitelné čekat, až se naši přátelé z provincií vyjádří. Je známo, že ústřední volební komise řeší otázky revoluce, aniž by čekala na provincie. Mají ve svých rukou celý vládní aparát. A máme? Máme aparát ústředního výboru. Ale aparát ústředního výboru je samozřejmě slabý. A požadovat od ústředního výboru, aby nepodnikal žádné kroky bez předchozího dotazování provincií, znamená požadovat, aby ústřední výbor nešel napřed, ale za událostmi. Nebyl by to ale ústřední výbor. Pouze s metodou, kterou jsme dodržovali, mohl ústřední výbor vydržet na vrcholu situace. Padaly soukromé výtky. Soudruzi hovořili o neúspěchu povstání z 3-5 července. Ano, soudruzi, došlo k selhání, ale nebylo to povstání, ale demonstrace.
Tento neúspěch se vysvětluje roztržením čela revoluce kvůli vlastizrádnému chování maloburžoazních stran eserů a menševiků, které se k revoluci obrátily zády. Soudruh nezaměstnaný 61, nezaměstnaný je krycí jméno Des, Manuelsky, 169. Řekl, že ústřední výbor se nepokusil zaplavit Petrohrad a provincie letáky vysvětlujícími události z 3-5 července. Ale naše tiskárna byla zničena a v jiných tiskárnách nebyla žádná fyzická možnost cokoliv tisknout, protože to tiskárnám hrozilo zničením. Věci zde však nebyly tak špatné. Pokud jsme byli v některých místnostech zatčeni, v jiných jsme byli vítáni s pozdravem a mimořádným nadšením. A teď je nálada petrohradských dělníků výborná, prestiž bolševiků velká. Rád bych položil několik otázek. Za prvé, jak bychom měli reagovat na pomluvy proti našim vůdcům. V souvislosti s nedávnými událostmi je nutné vypracovat program pro celý lid objasňující všechna fakta, pro který by měla být zvolena komise. A stejné komisi, pokud ji zvolíte, navrhuji vydat výzvu revolučním dělníkům a vojákům Německa, Anglie, Francie a tak dále s informacemi o událostech z 3 až 5 července, kde musíme označit pomlouvače. Jsme nejvyspělejší částí proletariátu, jsme zodpovědní za revoluci, musíme říct celou pravdu o událostech a odhalit ohavné pomlouvače. Za druhé, o Leninově a Zinovjevově útěku před soudem. V tuto chvíli stále není jasné, v čích rukou je moc. Neexistuje žádná záruka, že pokud se objeví, nebudou vystaveni brutálnímu násilí. Jiná věc bude, pokud bude soud organizován demokraticky a bude dána záruka, že nebude dovoleno násilí. Ústřední volební komise nám na to odpověděla. Nevíme, co se může stát. V důsledku toho, i když se situace ještě nevyjasnila, zatímco mezi oficiální mocí a skutečnou mocí stále probíhá tlumený boj, nemá smysl chodit za soudruhy ke soudu. Pokud bude v čele vláda, která dokáže našim soudruhům zaručit násilí, přijdou. 3. Zpráva o politické situaci 30. července soudruzi. Otázka politického postavení Ruska je otázkou osudu naší revoluce, jejich vítězství a porážek v podmínkách imperialistické války. Již v únoru se ukázalo, že hlavními silami naší revoluce jsou proletariát a rolnictvo, kvůli válce oblečeni do vojenských pláštů. Stalo se, že v boji proti carismu, ve stejném táboře s těmito silami, jako by s nimi v koalici, byly jiné síly, liberální buržoazie a spojenecký kapitál. Proletariát byl a zůstává smrtelným nepřítelem carismu. Rolníci věřili v proletariát a když viděli, že nemohou získat půdu bez svržení carismu, následovali proletariát. Liberální buržoazie zklamala carismem a odstěhovala se od něj, protože carismu se nejen nepodařilo získat pro něj nové trhy, ale nedokázalo si udržet ani ty staré, takže Německo získalo 15 provincií. Spojenecký kapitál, přítel a příznivec Mikuláše I. byl také nucen změnit carismus, protože carismus mu nejenže nezajistil požadovanou jednotu fronty, ale zjevně připravoval separátní mír s Německem. Tím se carismus ocitl v izolaci. To ve skutečnosti vysvětluje udivující skutečnost, že carismus tiše a tiše zemřel. Tyto síly ale sledovaly úplně jiné cíle. Liberální buržoazie a anglo-francouzští kapitalisté chtěli v Rusku provést malou revoluci, podobně jako mladý Turek, aby ji poté, co vzbudili nadšení lidových mas, využili k velké válce, zatímco moc kapitalistů a vlastníci půdy by zůstali v podstatě neotřeseni. Malá revoluce za velkou válku. Dělníci a rolníci naopak usilovali o radikální svržení starého způsobu života, který nazýváme Velkou revolucí, aby svrhli vlastníky půdy a potlačili imperialistickou buržoazii, ukončili válku a zajistili věc míru. Velká revoluce a mír. Tento základní rozpor vytvořil základ pro rozvoj naší revoluce, základ pro všechny a jakékoliv krize moci. Krize 2021 dubna je prvním otevřeným vyjádřením tohoto rozporu. Jestliže byl v historii těchto krizí pokaždé úspěch na straně imperialistické buržoazie, vysvětluje se to nejen organizací kontrarevoluční fronty vedené stranou kadetů, ale především skutečnost, že smířlivé strany socialistických revolucionářů a menševiků, váhající směrem k imperialismu, dosud nevedly široké masy, pokaždé prolomily frontu revoluce, přeběhly do tábora buržoazie a vytvořily tak převahu ve prospěch před kontrarevolucí. Tak tomu bylo v dubnu. Tak tomu bylo v červenci. Princip koalice s imperialistickou buržoazí, prosazovaný menševiky a esery, se ve skutečnosti ukázal jako velmi škodlivý prostředek, díky kterému kadetová strana kapitalistů a statkářů, izolující bolševiky, krok za krokem upevnila své pozice rukama samotných menševiků a eserů. K dalšímu rozvoji revoluce byl využit klid na frontě v březnu, dubnu, květnu.
Revoluce, pobídnutá všeobecnou devastací v zemi a povzbuzena přítomností svobod, které žádná válčící země nemá, se stále více prohlubovala a do popředí se dostávala sociální témata. Proniká do hospodářské sféry, vyvolává otázky o dělnické kontrole v průmyslu, o znárodňování půdy a zásobování chudým rolnictvem nářadím, o organizaci řádné směny mezi městem a venkovem, o znárodňování bank a konečně o převzetí moci proletariátem a nejchudšími vrstvami rolníků. Revoluce se přiblížila potřebě socialistických přeměn. Někteří soudruzi říkají, že vzhledem k tomu, že kapitalismus je u nás špatně rozvinutý, je utopické klást otázku socialistické revoluce. Měli by pravdu, kdyby nebyla válka, kdyby nedošlo k devastaci, kdyby se neotřásly základy kapitalistické organizace národního hospodářství. Otázka intervence v ekonomické sféře je ve všech státech nastolena jako nezbytná otázka ve válečných podmínkách. V Německu tuto otázku klade také život a obejde se bez přímé a aktivní účasti mas. Tady v Rusku je to o něčem jiném. U nás nabyla devastace hrozivějších rozměrů. Na druhou stranu taková svoboda, jako je ta naše, ve válečných podmínkách nikde neexistuje. Pak je třeba vzít v úvahu obrovskou organizaci dělníků. Například v Petrohradě 66 organizovaných kovodělníků. Konečně, nikde proletariát neměl a nemá tak široké organizace jako sověty dělnických a vojenských zástupců. Je jasné, že dělníci, kteří se těšili maximální svobodě a organizovanosti, nemohli odmítnout aktivní zásah do hospodářského života země směrem k socialistickým transformacím, aniž by na sobě nespáchali politickou sebevraždu. Bylo by nedůstojným pedantstvím požadovat, aby Rusko čekalo se socialistickými transformacemi, dokud se Evropa nerozběhne. Země, která má více příležitostí, začíná. Protože revoluce postoupila tak daleko, nemohla si pomoci, ale nevzbudila ostražitost kontrarevolucionářů, musela kontrarevoluci podnítit. To je první faktor mobilizace kontrarevoluce. Druhým faktorem je dobrodružství zahájené politikou ofenzivy na frontě a celá řada průlomů na frontě, které zbavily prozatímní vládu veškeré prestiže a inspirovaly kontrarevoluci, která zahájila útok na vládu. Proslýchá se, že jsme zahájili sérii provokací ve velkém měřítku. Delegáti z fronty se domnívají, že jak ofenzíva, tak ústup, jedním slovem vše, co se dělo na frontě, bylo připraveno za účelem zneuctění revoluce a svržení Sovětů. Nevím, zda jsou tyto fámy pravdivé nebo ne, ale je pozoruhodné, že 2. července kadeti opustili vládu, 3. července začaly události a 4. dny jsme obdrželi zprávy o průlomu na frontě. Úžasná náhoda. Nedá se říci, že by kadeti odešli kvůli rozhodnutí o otázce Ukrajiny, protože kadeti proti řešení ukrajinské otázky nic nenamítali. O tom, že řada provokací skutečně začala, svědčí i druhá skutečnost. Mluvím o přestřelce na Ukrajině. 62. 27. července 1917 odcházejí ešalony ukrajinského pluku pojmenovaného po Bogdanu Chmelnickém na frontu, byly vystaveny ostřelování od kozáků a kyrysníků. 175. V souvislosti s těmito skutečnostmi by mělo být soudruhům jasné, že průlom fronty byl z hlediska kontrarevoluce jedním z faktorů, který měl představu revoluce v očích zhatit širokých maloměšťáckých mas. Existuje ještě třetí faktor, který posílil kontrarevoluční síly v Rusku. Spojenecký kapitál. Pokud spojenecké hlavní město, když vidělo, že carismus směřuje k separátnímu míru, zradilo Nicholasovu vládu, pak mu nikdo nebrání v rozchodu se současnou vládou, pokud se ukáže, že není schopna udržet jednotnou frontu. Miljukov na jedné ze schůzek řekl, že Rusko je na mezinárodním trhu považováno za dodavatele lidí a dostává za to peníze, a pokud by se ukázalo, že nová vláda zastoupená prozatímní vládou není schopna podporovat jednotnou frontu útoku na Německo, pak nemá cenu takovou vládu dotovat. A bez peněz, bez úvěru musela vláda selhat. To je tajemství, že kadeti během krize získali velkou sílu. Kerenský a všichni ministři se ukázali jako loutky v rukou kadetů. Síla kadetů spočívá v tom, že byli podporováni spojeneckým kapitálem. Rusko mělo dvě možnosti. Buď se válka zastaví, všechny finanční vazby s imperialismem budou přerušeny, revoluce půjde dál, základy buržoazního světa se otřesou a začne éra dělnické revoluce. Nebo jiná cesta, cesta pokračování války, pokračování ofenzivy na frontě, uposlechnutí všech rozkazů spojeneckého hlavního města a kadetů, a pak naprostá závislost na spojeneckém hlavním městě. V paláci Tauride se objevily jisté zvěsti, že Amerika dát 8 miliard rublů by poskytlo prostředky k obnovení ekonomiky a triumf kontrarevoluce. Třetí neexistuje. Pokus eserů a menševiků vydávat akci z 3. na 4. července za ozbrojenou vzpouru je prostě směšný.
3. července jsme navrhli jednotu revoluční fronty proti kontrarevoluci. Náš slogan. Všechnu moc Sovětům. A to znamená vytvoření jednotné revoluční fronty. Ale menševici a socialističtí revolucionáři, kteří se báli odtrhnout se od buržoazie, se k nám otočili zády, což zlomilo revoluční frontu, aby se zalíbilo kontrarevolucionářům. Pokud mluvíme o vinících vítězství kontrarevoluce, pak jsou viníky socialističtí revolucionáři a menševici. Naším problémem je, že Rusko je maloburžoazní země, která stále následuje esery a menševiky, kteří souhlasí s kadety. A dokud nebudou masy zklamané myšlenkou kompromisu s buržoazí, revoluce bude kulhat a klopítat. Nyní máme před sebou obraz diktatury imperialistické buržoazie a kontrarevolučních generálů. Vláda, která navenek proti této diktatuře bojuje, ve skutečnosti plní svou vůli a je pouze zástěnou, která ji zakrývá před hněvem lidu. Vyčerpaní a zneuctění Sověti se svou politikou nekonečných ústupků obraz jen doplňují a pokud nejsou rozptýleni, je to proto, že jsou potřební jako nezbytný a velmi pohodlný kryt. Situace se tak radikálně změnila. Změnit se musí i naše taktika. Dříve jsme stáli za pokojným předáním moci Sovětům a předpokládalo se, že stačí, aby ústřední výkonný výbor Sovětů učinil rozhodnutí o převzetí moci, aby buržoazie pokojně uvolnila cestu. A skutečně, v březnu, dubnu a květnu bylo každé rozhodnutí Sovětů považováno za zákon, protože se dalo pokaždé podpořit silou. S odzbrojením Sovětů a jejich virtuálním snížením na úroveň pouhých profesionálních organizací se situace změnila. Nyní se rozhodnutí Sovětů neberou v úvahu. Nyní, abyste převzali moc, musíte nejprve svrhnout stávající diktaturu. Svržení diktatury imperialistické buržoazie, to by nyní mělo být další heslo strany. Poklidné období revoluce skončilo. Začalo období bojů a výbuchů. Realizace hesla o svržení současné diktatury je možná pouze za podmínky nového mocného politického vzepětí v celoruském měřítku. Nevyhnutelnost takového vzestupu je diktována celým vývojem země, diktovaným tím, že nebyla vyřešena ani jedna ze základních otázek revoluce, protože otázky o půdě, o dělnické kontrole, o míru, o moci nejsou vyřešeny. Represe, aniž by vyřešili jedinou otázku revoluce, situaci jen zhoršují. Hlavními silami nového hnutí budou městský proletariát a nejchudší vrstvy rolníků. Pokud vyhrají, vezmou moc do svých rukou. Charakteristickým rysem této doby je, že kontrarevoluční opatření jsou prováděna rukama socialistů. Pouze vytvořením takové obrazovky může kontrarevoluce pokračovat další měsíc nebo dva. Ale jak se síly revoluce vyvinou, dojde k výbuchům a přijde okamžik, kdy dělníci pozdvihnou a shromáždí kolem sebe chudé části rolnictva, zvednou prapor dělnické revoluce a zahájí éru socialistické revoluce v Evropě. 4. Odpovědi na otázky týkající se zprávy o politické situaci 31. července k prvnímu bodu. Jaké formy militantní organizace navrhuje zpravodaj místo Sovětů dělnických zástupců, odpovídám, že taková formulace otázky je nesprávná. Nestavěl jsem se proti Sovětům jako formě organizace dělnické třídy, ale heslo není určeno formou organizace revoluční instituce, ale obsahem, který tvoří maso a krev této instituce. Pokud by Sověti zahrnovali kadety, nikdy bychom neprosadili heslo přenesení moci na ně. Nyní předkládáme heslo předání moci do rukou proletariátu a chudého rolnictva. Nejde tedy o formu, ale o to, na jakou třídu je moc přenesena, jde o složení Sovětů. Sověti jsou nejvhodnější formou organizace boje dělnické třídy o moc, ale Sověti nejsou jediným typem revoluční organizace. Tato forma je čistě ruská. V zahraničí jsme viděli obce v této roli za velké francouzské revoluce a ústřední výbor Národní gardy za komuny. Ano, a mysleli jsme na revoluční výbor. Pro boj o moc bude možná nejvhodnější forma dělnické sekce. Musíme si ale jasně uvědomit, že rozhodující nebude otázka formy organizace. Ve skutečnosti je rozhodující otázkou, zda je dělnická třída zralá na diktaturu a vše ostatní bude následovat, bude vytvořeno kreativitou revoluce. Ohledně druhého a třetího bodu, jak se bude v praxi vyvíjet náš postoj ke stávajícím Sovětům, je odpověď zcela jasná. Protože mluvíme o přenesení veškeré moci na ústřední výkonný výbor Sovětů, je tento slogan zastaralý. A to je vše, o čem mluvíme. Otázka svržení Sovětů je fiktivní. Nikdo to sem nedával. Pokud navrhujeme odstranit heslo všechnu moc Sovětům, nevyplývá z toho, pryč se Sověty. A my, kteří toto heslo stahujeme, přitom ani neopouštíme ústřední výkonný výbor Sovětů, navzdory jeho žalostné roli v poslední době. Místní Sověti mohou stále hrát roli, protože se budou muset bránit proti nárokům prozatímní vlády a v tomto boji je podpoříme. Takže opakuji, zrušení hesla předání moci do rukou Sovětů neznamená pryč se Sověty.
Náš postoj k těm Sovětům, kde jsme ve většině, je nejsympatičtější. Kéž takoví Sověti žijí a posilují. Ale moc už není v Sovětech. Předtím vydala prozatímní vláda dekret a výkonný výbor Sovětů vydal protidekret a teprve ten nabyl účinnosti zákona. Vzpomeňte si na příběh s rozkazem Č. 1. 63. Rozkaz Č. 1 vydal 1. března 1917 Petrohradský Sovět na žádost představitelů revolučních vojenských jednotek, kteří deklarovali rostoucí nedůvěru vojáků v prozatímní výbor státní Duma a k ní přidělená vojenská komise. Řád nabízel vojenským jednotkám, rotám, praporům a tak dále. Volit výbory vojáků, vysílat své zástupce do Sovětů dělnických a vojenských zástupců, dávat zbraně vojenských jednotek k dispozici výborům vojáků a dovolil jim plnit rozkazy vojenské komise jen v případech, kdy neodporují rozkazům a usnesením rady dělnických a vojenských zástupců a podobně. 180. Nyní prozatímní vláda nebere ohled na úst. Výkonný výbor. Účast ústředního výkonného výboru Sovětů ve vyšetřovací komisi k událostem z 3. 5. července nebyla ústředním výkonným výborem Sovětů zrušena, ale neuskutečnila se na příkaz Kerenského. Otázkou nyní není získání většiny v Sovětech, což je samo o sobě velmi důležité, ale svržení kontrarevoluční diktatury. Pokud jde o bod 4, o konkrétnější definici pojmu nejchudší rolnictvo a naznačení formy jeho organizace, odpovídám, že termín nejchudší rolnictvo není nový termín. Do marxistické literatury ji zavedl soudruh Lenina od 5. ročníku a od té doby se používá téměř v každém čísle Pravdy a našel místo v usneseních dubnové konference. Nejchudší vrstvy rolnictva jsou ty, které jsou v rozporu s horním rolnictvem. Rada rolnických zástupců, údajně zastupující 80 milionů rolníků, včetně žen, je organizací nejvyšších rolníků. Nižší rolnictvo vede zuřivý boj proti politice této rady. Zatímco šéf socialistické revoluční strany Černov, pak Avksentiev a další navrhují, aby rolníci nezabírali půdu okamžitě, ale čekali na obecné vyřešení problému s půdou ústavodárným shromážděním, rolníci v reakci na to zabírají půdu, orají to nahoru, odnést vybavení a tak dále. Takové máme zprávy z Penzy, Voroněže, Vitebska, Kazaně a řady dalších provincií. To samo o sobě jasně ukazuje rozvrstvení vesnice na nižší a vyšší třídy, ukazuje, že rolnictvo jako jediný celek již neexistuje. Vyšší třídy většinou následují socialisty revolucionáře, nižší třídy nejsou schopny žít bez půdy a stojí v opozici vůči prozatímní vládě. Jedná se o chudé země, o jednoho koně, bez koní a tak dále. Přiléhají k nim vrstvy, které jsou téměř zbaveny půdy a jsou poloproletářské. Bylo by nerozumné nepokusit se v revolučním období o nějakou dohodu s těmito částmi rolnictva. Zároveň je však nutné organizovat odděleně rolnické dělnické vrstvy, shromáždit je kolem proletářů. Jakou formu organizace tyto vrstvy budou mít, je těžké předvídat. Nyní se nižší řady rolnictva buď organizují do samozvaných sovětů, nebo se snaží převzít již existující sověty. Takže v Petrohradě asi před 11-2 měsícem byla zorganizována rada z nejchudších rolníků, ze zástupců 80 vojenských jednotek a stováren, která vede zoufalý boj proti politice rady rolnických zástupců. Obecně platí, že Sověti jsou nejúčelnější formou organizace mas, ale nesmíme mluvit jazykem institucí, ale naznačovat třídní obsah, musíme usilovat o to, aby i masy rozlišovaly mezi formou a obsahem. Obecně řečeno, otázka forem organizace není tou hlavní. Dojde k revolučnímu vzestupu a budou vytvořeny organizační formy. Ať otázka forem nezastírá hlavní otázku. Do rukou které třídy má přejít moc? Od této chvíle je pro nás blok s obránci nemyslitelný. Obrané strany se přihodily k buržoazii a myšlenka bloku od socialistických revolucionářů k bolševikům selhala. Boj proti špičce Sovětů ve spojenectví s nejchudšími vrstvami rolnictva a smetení kontrarevoluce je další otázkou. 5. Slovo na závěr 31. července soudruzi. Nejprve musím provést pár faktických oprav. Soudruh Jaroslavský, vyvracející mé tvrzení, že ruský proletariát je nejorganizovanější, ukazuje na rakouský proletariát. Ale, soudruzi, já jsem mluvil o rudé, o revoluční organizaci a taková organizace se v žádné zemi nevyskytuje v takovém rozsahu jako v ruském proletariátu. Angarský se úplně mýlí, když poukazuje na to, že prosazuje myšlenku sjednocení všech sil. Ale nemůžeme nevidět, že z různých důvodů se nejen rolnictvo a proletariát, ale i ruská buržoazie a zahraniční kapitál obrátili k carismu zády, to je fakt. Není dobré, když marxisté ustupují faktům. Pak se ale první dvě síly vydaly cestou dalšího rozvoje revoluce, druhá cestou kontrarevoluce. Dovolte mi přejít k věci. Bucharin položil otázku nejostřeji, ale nedotáhl ji do konce.
Bucharin tvrdí, že buržoazně imperialista vytvořil blok s rolníkem. Ale s kterým chlapem? Máme různé muže. Byl uzavřen blok s pravicovými rolníky, ale máme lidové, levicové rolníky, kteří představují nejchudší vrstvy rolnictva. Tento blok s nimi nemohl existovat. Nevytvořili blok s velkou buržoazií, ale následují ji z neznalosti, jsou prostě oklamáni, jsou vedeni. Proti komu je blok? Bucharin to neřekl. Toto je blok odborů a ruského kapitálu, velitelského personálu a vyšších řad rolníků reprezentovaných socialistickými revolucionáři jako Černov. Tento blok se vytvořil proti nižším třídám rolnictva, proti dělníkům. Jaké jsou Bucharinovy vyhlídky? Jeho analýza je zásadně chybná. Podle jeho názoru v první fázi směřujeme k rolnické revoluci. Ale nemůže se setkat a neshodovat se s dělnickou revolucí. Nemůže se stát, že dělnická třída, která tvoří předvoj revoluce, nebojuje zároveň za své vlastní požadavky. Proto považuji Bucharinův plán za nedomyšlený. Druhou etapou je podle Bucharina proletářská revoluce s podporou západní Evropy, bez rolníků, kteří dostali půdu a byli spokojeni. Ale proti komu je tato revoluce namířena? Bucharin ve svém schématu hraček na to nedává odpověď. Nebyly navrženy žádné jiné přístupy k analýze událostí. O politické situaci. Teď už nikdo nemluví o dvojím výkonu. Jestliže dříve Sověti představovali skutečnou sílu, nyní jsou pouze orgány pro shromažďování mas bez jakékoliv moci. Proto na ně nelze jednoduše přenést moc. Soudruh Lenin ve své brožuře 64 IV. Stalin odkazuje na Leninovu brožuru to slogan s napsanou v červenci 1917 výzvy. Lenin. Works svazek XXI, str. 33. 183. Jde ještě dále, rozhodně poukazuje na to, že neexistuje žádná dvojí moc, protože veškerá moc přešla do rukou kapitálu a nyní postavte heslo. Všechnu moc Sovětům. Znamená věnovat se donkichotství. Jestliže dříve neměli žádné zákony platnost bez souhlasu výkonného výboru Sovětů, nyní se o dvojí moci ani nemluví. Zachyťte všechny Sověty, nebudete mít žádnou moc. Během voleb do okresních dům jsme se vysmívali kadetům, protože představovali nejžalostnější skupinu a dostali 20 hlasů. Teď si z nás dělají legraci. Co se děje? Faktem je, že moc přešla se souhlasem ústředního výkonného výboru Sovětů do rukou buržoazie. Soudruzi se spěchají zeptat na organizaci moci. Ale ty ještě nemáš sílu. Hlavním úkolem je propagovat potřebu svrhnout stávající vládu. Na to ještě nejsme dostatečně připraveni. Ale musíme se připravit. Je nutné, aby dělníci, rolníci a vojáci pochopili, že bez svržení současné vlády nedostanou ani svobodu, ani půdu. Otázka tedy není o organizaci moci, ale o jejím svržení a když uchopíme moc do svých rukou, budeme ji moci zorganizovat. Nyní několik slov v reakci na Angarského a Nogina v souvislosti s jejich námitkou proti socialistickým transformacím v Rusku. Ještě na dubnové konferenci jsme řekli, že nadešel čas začít podnikat kroky k socialismu, uvádí závěr usnesení dubnové konference o současné chvíli. Ruský proletariát, působící v jedné z nejzaostalejších zemí Evropy, mezi masou drobného rolnického obyvatelstva, si nemůže dát za cíl okamžité provedení socialistických přeměn. Bylo by ale velkou chybou, a v praxi dokonce úplným přechodem na stranu buržoazie, vyvozovat z toho nutnost podpory buržoazie ze strany dělnické třídy nebo nutnost omezit její aktivity na rámec přijatelný pro maloburžoazii nebo odmítnutí vedoucí úlohy proletariátu při vysvětlování naléhavosti řady prakticky spožděných kroků k socialismu soudruzi byli o 3 měsíce pozadu. Co se stalo během těchto 3 měsíců? Maloburžoazie se stratifikovala, nižší třídy opouštějí vyšší třídy, proletariát se organizuje, roste devastace, což ještě naléhavěji nastoluje otázku uplatňování dělnické kontroly, například v Petrohradě, Doněcké oblasti a tak dále. To vše prospívá ustanovením přijatým již v dubnu. A naši soudruzi nás táhnou zpátky o Sovětech. Tím, že odstraňujeme předchozí heslo o moci Sovětů, nestavíme se proti Sovětům. Naopak v Sovětech je to možné a mělo by to fungovat i v ústředním výkonném výboru Sovětů, kontrarevolučním krycím orgánu. Ačkoliv jsou Sověti nyní pouze orgány pro shromažďování mas, my jsme vždy s masami a neopustíme Sověty, dokud odtud nebudeme vyhnáni. Zůstáváme přece v továrních výborech a obcích, ačkoliv nemají moc v rukou. Ale zatímco zůstáváme v Sovětech, pokračujeme v odhalování taktiky socialistických revolucionářů a menševiků. Poté, co kontrarevoluce jasně odhalila spojení mezi naší buržoazií a spojeneckým kapitálem, bylo ještě zjevnější, že v našem revolučním boji musíme spoléhat na 3 faktory. Ruský proletariát, naše rolnictvo a mezinárodní proletariát, protože osud naší revoluce je úzce spjata se západoevropským hnutím. 6.
Námitka Preobraženského k otázce 9. Bodu usnesení k politické situaci 3. srpna Stalin čte 9. odstavec rezoluce. 9. Úkolem těchto revolučních tříd pak bude napnout všechny síly, aby vzali státní moc do svých rukou a nasměrovali ji ve spojenectví s revolučním proletariátem vyspělých zemí k míru a k socialistické přestavbě společnosti. Preobraženského. Navrhuji jiné znění konce rezoluce. Směřovat ji k míru a za přítomnosti proletářské revoluce na západě k socialismu. Pokud přijmeme vydání komise, skončíme v nesouhlasu s již přijatým Bucharinovým usnesením. Stalin. Jsem proti takové novele. Nelze vyloučit, že Rusko bude zemí dláždící cestu k socialismu. Až dosud žádná země neměla během války takovou svobodu jako Rusko a nepokusila se uplatňovat dělnickou kontrolu nad výrobou. Navíc základna naší revoluce je širší než v západní Evropě, kde proletariát stojí tváří v tvář buržoazii zcela sám. Naši dělníci jsou podporováni nejchudšími vrstvami rolnictva. Konečně v Německu funguje aparát státní moci nesrovnatelně lépe než nedokonalý aparát naší buržoazie, která je sama o sobě příspěvkem evropského kapitálu. Musíme se zbavit zastaralé myšlenky, že pouze Evropa nám může ukázat cestu. Existuje dogmatický marxismus a kreativní marxismus. Stojím na základě toho druhého. Předseda. Dal jsem hlasovat o Preobraženského pozměňovacím návrhu. Zamítnuto. 54. Vzhledem ke stručnosti a zjevné nedostatečnosti protokolů VI sjezdu RSDLP B, zveřejněných navíc dva roky po sjezdu, považovala redakce za nutné při ustavování textu projevů soudruha. Stalin na VI sjezdu kromě protokolů používá také oficiální zprávy o projevech soudruha. Stalin na sjezdu, publikované v červenci, srpnu 1917 v novinách. Dělník a voják Č. 7 a 14 a proletář Č. 3. Poprvé publikováno v knize. Protokoly VI sjezdu RSDLP bolševiků. Ed. Komunista, 1919. Co chtějí kapitalisté? Onehdy byl v Moskvě zahájen druhý celoruský kongres obchodníků a průmyslníků. Kongres zahájil hlavní projev vůdce nacionalistů, milionář Rjabušinský. O čem to Rjabušinský mluvil? Jaký je program kapitalistů? Dělníci to potřebují vědět, zvláště teď, když kapitalisté ovládají moc a menševici a eseráci s nimi flirtují jako s lidskými silami. Neboť kapitalisté jsou zapřisáhlými nepřáteli dělníků a abyste jejich nepřátele porazili, musíte je především znát. Co tedy kapitalisté chtějí? V čích rukou je moc? Kapitalisté nejsou prázdní řečníci. Jsou to lidé činu. Vědí, že základní otázkou revoluce a kontrarevoluce je otázka moci. Není proto divu, že Rjabušinský začíná svůj projev touto základní otázkou. Naše prozatímní vláda říká, která představovala jakési zdání moci, byla pod tlakem cizinců. V naší zemi vlastně vládne banda politických šarlatánů. Sovětští falešní vůdci lidu je nasměrovali na cestu zkázy a nyní celé ruské království stálo před zející propastí, projev. To, že v naší zemi skutečně vládla banda politických šarlatánů, je samozřejmě pravda. Ale není o nic méně pravda, že tyto šarlatány je třeba hledat nikoli mezi sovětskými vůdci, ale mezi samotnými Rjabušinskými, mezi těmi přáteli Rjabušinského, kteří 2. července opustili prozatímní vládu, týdny se handrkovali o ministerská portfolia a vydíral socialistické revolucionáře, menševičtí prostáci hrozili, že opustí vládu bez uznání a nakonec dosáhli svého cíle, přinutili je tančit podle jejich melodie. Tito šarlatáni a nesovětský vůdci totiž diktovali vládě zatýkání a ničení, popravy a trest smrti. Pro ně tito šarlatáni vyvíjejí tlak na vládu a mění ji v clonu, která je chrání před hněvem lidu. Pro ně tito šarlatáni a nikoli sovětský bezmocní vůdci nyní prakticky vládli v Rusku. Ale o to tady samozřejmě nejde. Jediná věc je, že Sověti, před kterými se kapitalisté ještě včera plazili a kteří jsou nyní poraženi, si stále udrželi zrnko moci a nyní chtějí kapitalisté tyto poslední drobky Sovětům odebrat, aby posílili svou vlastní moc o to důkladněji. To je to, o čem pan Rjabušinský mluví především. Chcete vědět, co chtějí kapitalisté? Veškerá moc kapitalistům, to je to, co chtějí. Kdo ničí Rusko? Rjabušinský mluví nejen o současnosti. Nebrání se podívat se na předchozí měsíce a co? Shrnuto vidí mimo jiné, že dostali jsme se do jakési slepé uličky, ze které se nemůžeme dostat, potravinová otázka se úplně zhoršila, hospodářský a finanční život Ruska upadl v nepořádek a tak dále. Ukazuje se, že za to mohou stejní soudruzi ze Sovětů, ti rozhazovači, kterým je třeba uvalit opatrovnictví. Ruská země sténá z jejich soudružského obětí, zatímco lidé jim nerozumí, ale jakmile pochopí, řeknou. Podvodníci lidí.
že je Rusko zahnáno do slepé uličky, že prochází hlubokou krizí, že je na pokraji zkázy, to je samozřejmě pravda. Ale není divné, že 1. V Rusku byl před válkou přebytek obilí a ročně jsme z něj vyváželi 400-500 milionů pudů, ale teď, během války, nemáme dost chleba, jsme nuceni hladovět. 2. V Rusku před válkou byl státní dluh 9 miliard a na zaplacení úroků bylo potřeba pouze 400 milionů rublů ročně, zatímco po třech letech války dluh dosáhl 60 miliard, což vyžadovalo 3 miliardy rublů ročně jen na úroky. Není jasné, že Rusko je zahnáno do slepé uličky válkou a pouze válkou? Ale kdo tlačil Rusko na válečnou cestu, kdo ho nyní tlačí na cestu pokračování války, když netětíš Ryabušinskyjové a Konovalové, Miliukovové a Vinaverové? V Rusku je mnoho plítvavých lidí a ničí Rusko, o tom nemůže být pochyb. Ale je třeba je hledat ne mezi soudruhy, ale mezi stejnými Ryabušinskými a Konovalovovými, kapitalisty a bankéři, kteří vydělávají miliony z vojenských dodávek a vládních půjček. A pokud jim někdy Rusové porozumí, budou s nimi jednat tvrdě, tím si mohou být jisti. Ale o to tady samozřejmě nejde. Faktem je, že kapitalisté touží po válce až do konce, která je pro ně zisková, ale bojí se nést odpovědnost za její důsledky a tak se snaží svalit vinu na své soudruhy, aby to bylo všechno, snadněji utopit revoluci ve vlnách války. K tomu vede řeč pana Ryabušinského. Chcete vědět, co chtějí kapitalisté? Chtějí války až do úplného vítězství nad revolucí. Kdo zrazuje Rusko? Poté, co Ryabušinský nastínil kritickou situaci v Rusku, nabízí také výstup ze situace. Ale poslouchejte, co je tento výstup. Stát nedal obyvatelstvu chléb, uhlí ani výrobky, možná, aby se dostal ze situace, vezme kostnatou ruku hladu, lidové chudoby, která by popadla falešné přátele lidu, demokratické sověty a výbory pod krkem. Slyšíte? Vyžádá si to kostnatou ruku hladu, lidové chudoby. Ukazuje se, že pánové Ryabušinský nejsou proti odměňování Ruska hladem a chudobou, aby chytili demokratické sověty a výbory pod krkem. Ukazuje se, že nemají odpor k zavírání závodů a továren, vytváření nezaměstnanosti a hladu, aby vyvolali předčasný boj lidu a úspěšněji se vypořádali s dělníky a rolníky. Zde jsou živé síly země, podle certifikace Rabochaja Gazeta a Dielo Naroda. Tady jsou skuteční zrádci a zrádci Ruska. V Rusku se nyní hodně mluví o zradě. Bývalí četníci a současní důstojníci kontrarozvědky, průměrní nájemníci a zhýralí pasáci, nyní všichni píší o zradě a přikyvují demokratickým radám a výborům. A dělníci vědí, že lživé řeči o zrádcích pouze zakrývají skutečné zrádce trpělivého Ruska. Chcete vědět, co chtějí kapitalisté? Vítězství zájmu jejich peněženky, alespoň za cenu smrti Ruska, to je to, co chtějí. Dělník a voják Č. 13. 6. srpna 1917 přední linie proti moskevské konferenci 65 článek proti moskevské konferenci napsal i Stalin jménem ústředního výboru RSDLP, který 5. srpna 1917 projednával otázku moskevské konference. Ústřední výbor rozhodl o zveřejnění rezoluce a letáku a o zveřejnění řady článků v ústředním orgánu ohledně moskevského setkání. Článek proti moskevské konferenci vyšel nejprve jako úvodník v Č. 14 novin Dělník a voják, poté 12. srpna 1917 v kronštatských novinách Proletarské delo a 13. srpna v Č. 1 deníku Proletary jako výzva ústředního výboru strany. Kromě toho vyšel ve formě letáku článek proti moskevské konferenci. Ve výzvě a v letáku byly poslední řádky článku nahrazeny slovy. Soudruzi, svolejte shromáždění a přijměte usnesení o protestu proti moskevské konferenci. Připojte se k Putilovcům a zorganizujte dnes na protest proti setkání sbírky ve prospěch pronásledovaného a pronásledovaného stranického tisku. Nenechte se vyprovokovat a nedělejte dnes žádná pouliční představení. -193. Vývoj kontrarevoluce vstupuje do nové fáze. Od porážky a destrukce přechází k upevňování obsazených pozic. Od radovánek a excesů k legálnímu kanálu ústavní konstrukce. Je možné a nutné porazit revoluci, říkají kontrarevolucionáři. Ale to nestačí. K tomu musíme ještě získat souhlas. Navíc je třeba zařídit, aby souhlas dávali sami lidé, národ, a to nejen v Petrohradě nebo na frontě, ale v celém Rusku. Pak bude vítězství trvalé. Dosažené zisky pak mohou sloužit jako základ pro budoucí nová vítězství kontrarevoluce. Ale jak to zařídit? Bylo by možné urychlit svolání ústavodárného shromáždění jediného zástupce celého ruského lidu a požádat ho o schválení politiky války a zmaru, porážky a zatýkání, bití a poprav. S tím ale buržoazie nebude souhlasit. Ví, že z ústavodárného shromáždění, kde většinu budou tvořit rolníci, nedosáhne ani uznání, ani schválení politiky kontrarevoluce.
proto usiluje, už dosáhla, o odložení ústavodárného shromáždění. Pravděpodobně to bude zdržovat déle, aby konečně dosáhla jeho úplného zhroucení. Ale kde je výstup? Cestou ven je nahradit ustavující shromáždění moskevskou konferencí. Cesta ven je nahradit vůli lidu vůlí buržoazně vlastnické elity a nahradit ústavodárné shromáždění moskevskou konferencí. Svolat schůzi obchodníků a průmyslníků, statkářů a bankéřů, členů carské dumy a již zkrocených menševiků a socialistických revolucionářů, aby prohlášením této schůze za Národní radu získali od ní souhlas s politikou imperialismu a kontrarevoluce, přesouvání válečných břemen na bedra dělníků a rolníků, zde je výstup kontrarevoluce. Kontrarevoluce potřebuje svůj parlament, své centrum a ona ho vytváří. Kontrarevoluce potřebuje důvěru veřejného mínění a ta ji vytváří. To je celá podstata. V tomto ohledu jde kontrarevoluce stejnou cestou jako revoluce. Učí se z revoluce. Revoluce měla svůj vlastní parlament, své skutečné centrum a cítila se organizovaná. Nyní se kontrarevoluce snaží vytvořit svůj vlastní parlament a vytváří ho v samém srdci Ruska, v Moskvě, vlastníma rukama, ironie osudu. Socialističtí revolucionáři a menševici. A to v době, kdy byl revoluční parlament zredukován do pozice pouhého přívěsku buržoazně imperialistické kontrarevoluce, kdy byla vyhlášena smrtelná válka sovětům a výborům dělníků, rolníků a vojáků. Není těžké pochopit, že za takových podmínek se setkání svolané na 12. srpna v Moskvě nevyhnutelně promění v orgán kontrarevolučního spiknutí proti dělníkům, kterým hrozí výluka a nezaměstnanost, proti rolníkům, kterým není dáno země, proti vojákům, kteří jsou zbaveni svobody, získaná během dnů revoluce, do orgánu spiknutí, skrývajícího se za socialistické fráze socialistických revolucionářů a menševiků podporujících toto setkání. Úkol pokročilých pracovníků tedy. 1. Odtrhněte ze setkání masku lidové reprezentace a vystavte na světlo její kontrarevoluční, protilidovou podstatu. 2. Odhalte menševiky a socialistické revolucionáře, kteří toto setkání zakrývají vlajkou záchrany revoluce a klamání lidu Ruska. 3. Organizujte masová protestní shromáždění proti této kontrarevoluční machinaci zachránců, zisků vlastníků půdy a kapitalistů. Dejte vědět nepřátelům revoluce, že dělníci nepodlehnou klamu, že nepustí bojovou vlajku revoluce. Dělník a voják Č. 14.3. srpna 1917 přední linie více o Stockholmu 66. V dubnu 1917 vyvstala otázka Stockholmské konference. Dánský sociální demokrat Borgbjerg přijel do Petrohradu a jménem smíšeného výboru dělnických stran Dánska, Norska a Švédska pozval socialistické strany Ruska, aby se zúčastnili konference ve Stockholmu o otázce uzavření míru. Výkonný výbor eserů a menševiků a poté Petrohradský sovět RSD se rozhodli zúčastnit Stockholmské konference a iniciativně ji svolat. Dubnová všeruská konference bolševiků se ostře postavila proti účasti na Stockholmské konferenci a odhalila její imperialistickou povahu. Dne 6. srpna na zasedání ústředního výkonného výboru během diskuze o problému Stockholmské konference Kameněv vyzval k účasti na konferenci. Bolševická frakce ústředního výkonného výboru se distancovala od Kameněvova projevu, ústřední výbor strany jeho linii odsoudil a rozhodl se zvýraznit názory strany na tuto otázku v ústředním orgánu. Dne 9. srpna zveřejnili noviny Dělník a voják článek IV. Stalin více o Stockholmu a 16. srpna noviny Proletary zveřejnili dopis V. Lenina o Kameněvově projevu na ústředním výkonném výboru ohledně Stockholmské konference. 196. Válka probíhá. Její krvavý vůz pochoduje hrozivě a vytrvale. Z evropského se postupně mění v globální a do svého špinavého činu vtahuje stále více států. Stockholmská konference zároveň upadá a ztrácí na významu. Boj za mír a taktika nátlaku na imperialistické vlády, vyhlášená smírčími soudci, se změnila v prázdný zvuk. Pokusy smírčích soudců urychlit konec války a obnovit dělnickou internacionálu prostřednictvím dohody mezi obranými většinou různých zemí utrpěly úplný kolaps. Stockholmský podnik menševiků a socialistických revolucionářů, kolem kterého je utkána hustá síť imperialistických intrik, se musí nevyhnutelně proměnit buď v bezmocný průvod, nebo v hračku v rukou imperialistických vlád. Nyní je již všem jasné, že cesta delegátů Všeruského sjezdu sovětů do Evropy 67, výkonný výbor Petrohradského sovětu dělnických a vojenských zástupců v dubnu 1917 rozhodl o vyslání delegace do neutrální RESP spojenecké země připravit konferenci ve Stockholmu. První Všeruský sjezd sovětů RASD toto rozhodnutí Petrohradského sovětu potvrdil.
Delegace navštívila Anglii, Francii, Itálii, Švédsko, kde jednala se zástupci různých socialistických stran. Stockholmská konference se nekonala. 196. A socialistická diplomacie obránců s pořádáním slavnostních snídaní s představiteli anglo-francouzského socialimperialismu není cestou k obnovení mezinárodního bratrství pracujících. Naše strana měla pravdu, když se na dubnové konferenci distancovala od Stockholmu. Vývoj války a celá světová situace nevyhnutelně prohlubuje třídní rozpory, což vede k éře grandiózních sociálních bitev. V tom a jedině v tom musíme hledat demokratické cesty k odstranění války. Hovoří o evoluci v názorech anglo-francouzských sociálních patriotů, o jejich rozhodnutí odejít do Stockholmu a tak dále. Ale mění to věci? Nerozhodli se také ruští a německo-rakouští sociální patrioti ještě před anglo-francouzskými zúčastnit se Stockholmské konference? Kdo může tvrdit, že toto jejich rozhodnutí urychlilo konec války? Přestala Scheidemannova strana, účastnící se Stockholmské konference, podporovat svou vládu, která vede ofenzívu a dobývá Halič a Rumunsko? Nepodporují strany Renaudela a Hendersona, které mluví o boji za mír a o Stockholmu, zároveň své vlády, které se zmocnují Mezopotámie a Řecka? Jaký význam by mohly mít jejich rozhovory ve Stockholmu pro ukončení války tváří v tvář těmto skutečnostem? Laskavá slova o míru, zakrývající rozhodnou podporu válečné a dobyvatelské politice, kdo by neznal tyto staré metody imperialistického klamání mas? Říkají, že poměry se nyní oproti minulosti změnily a že by s ohledem na to měli změnit i svůj postoj ke Stockholmu. Ano, okolnosti se změnily, ale změnily se nikoli ve prospěch Stockholmu, ale výhradně proti němu. Změnilo se především to, že z evropské války se stala válka celosvětová a rozšířila a prohloubila všeobecnou krizi až do krajních mezí. Šance imperialistického světa a politika nátlaku na vlády proto klesly na extrémní minimum. Za druhé se změnilo to, že Rusko se vydalo cestou útoku na frontě a přizpůsobilo vnitřní život země ve smyslu omezování svobod požadavkům útočné politiky. Neboť musíme konečně pochopit, že politika útoku je neslučitelná s maximálními svobodami, že bod obratu ve vývoji naší revoluce začal již v červnu. Zároveň se bolševici zjistili, že sedí ve věznicích a obránci, kteří se proměnili v útočníky, hrají roli žalářníků. Proto se pozice zastánců boje za mír stala neúnosnou, protože pokud dříve bylo možné hovořit o míru bez obav, že budou přistiženi při lži, nyní, po útočné politice podporované obránci slova o míru z úst obránců zní jako výsměch. Co to všechno znamená? Skutečnost, že soudružské rozhovory o míru ve Stockholmu a krvavých skutcích na frontách se ukázaly jako absolutně neslučitelné, že rozpor mezi nimi se stal do očí bijícím a samozřejmým. To je nevyhnutelnost kolapsu Stockholmské konference. Vzhledem k tomu se náš postoj ke Stockholmu poněkud změnil. Dříve jsme odhalili stockholmský závazek. Sotva má cenu jej odhalovat, protože se odhaluje sama. Dříve měla být ve světě označena za hru, která oklamala masy. Teď už sotva stojí za to jej označovat, protože nebijí lhajícího člověka. Z toho ale vyplývá, že cesta do Stockholmu není cestou k míru. Cesta k míru vede přes Stockholm přes revoluční boj dělníků proti imperialismu. Dělník a voják Č. 15.9. srpna 1917 přední linie, kam vede setkání v Moskvě? Útěk z Petrohradu. Moskevské setkání bylo zahájeno. Otevřela se ne v Petrohradě, ne v centru revoluce, ale dále od ní, v moskevském tichu. Během revolučních dnů se důležitá jednání obvykle svolávala do Petrohradu, pevnosti revoluce, která svrhla carismus. Pak se Petrohradu nebáli, pak se ho drželi. Nyní však revoluční dny ustoupily soumraku kontrarevoluce. Teď je Petrohrad nebezpečný, teď se ho bojí jako moru a utíkají před ním, jako čerti před kadidlem, dál do Moskvy, kde to není tak neklidné, kde podle kontrarevolucionáři je nejsnazší dělat jejich špinavé činy. Schůzka proběhne pod vlajkou Moskvy, moskevské myšlenky, nálady v Moskvě jsou daleko od prohnilého Petrohradu, vředu infikujícího Rusko, večer, 11. srpna. To říkají kontrarevolucionáři. Obhájci s nimi zcela souhlasí. Do Moskvy, do Moskvy. Šeptají zachránci země, prchající z Petrohradu. Dobré odpuštění, odpovídá jim revolucionář Petrohrad. Bojkotujte své setkání, křičí za nimi petrohradští dělníci. A Moskva? Splní naděje kontrarevolucionářů? Něco takhle nevypadá. Noviny jsou plné zpráv o generální stávce v Moskvě. Pracovníci Moskvy vyhlásili stávku. Dělníci Moskvy, stejně jako ti z Petrohradu, setkání bojkotují. Moskva nezaostává za Petrohradem. Ať žijí moskevští dělníci. Takže máme znovu běžet? Z Petrohradu do Moskvy a z Moskvy, kam? Možná do Carevo-Kokshajsk?
Špatné jsou záležitosti pánů z Versailles. Od jednání dlouhému parlamentu 68, dlouhý parlament je parlamentem éry anglické buržoazní revoluce 17. století, který se scházel 13 let 1640-1653. 201. Příprava setkání v Moskvě, pánové. Záchranáři předstírali, že svolávají jednoduchou schůzku, která nic nerozhodla a k ničemu se nezavazovala. Ale jednoduchá schůze se postupně začala měnit na státní schůzi, pak na velkou radu a nyní se definitivně mluví o přeměně schůze na dlouhý parlament, který rozhoduje o nejdůležitějších otázkách náš život. Pokud na schůzce v Moskvě říká ataman terekské kozácké armády Karaulov nevykrystalizuje střed sjednocení země, pak je budoucnost Ruska vykreslena smutnými tóny. Myslím si však, že takové centrum bude vytvořeno a pokud bude odhalena taková pevnost, pak bude Moskevská konference nejen vitálním orgánem, ale má šanci na velmi dlouhou a živou existenci, jako dlouhý parlament éry Cromwella. Co se mě týče, já jako zástupce kozáků se budu snažit všemi prostředky přispět k vytvoření takového sjednocujícího centra Ruské vědomosti večer 11. srpna. To říká zástupce kozáků. Moskevské setkání jako sjednocovací centrum kontrarevoluce, to je krátký význam Karaulovova dlouhého projevu. Totéž říkají donští kozáci ve svých pokynech svým zástupcům. Vládu by měla organizovat Moskevská konference nebo prozatímní státní výbor, Dumy, a ne žádnou stranou, jak tomu bylo doposud. Taková vláda musí mít plnou moc a nezávislost. To říká vojenský kruh donských kozáků. A kdo teď neví, že kozáci jsou síla? Pochybnosti jsou nemožné. Buď se setkání neuskuteční, nebo se nevyhnutelně promění v dlouhý parlament kontrarevoluce. Menševici a socialističtí revolucionáři, kteří setkání svolali, usnadnili organizaci kontrarevoluce, ať už si to přáli nebo ne. Toto je fakt. Kdo jsou oni? Kdo jsou tito kontrarevoluční magnáti? To je především armáda, nejvyšší velitelé, vedoucí známé kroužky kozáků a rytířů SV. Jiří. To je za druhé naše průmyslová buržoazie s Ryabušinským v čele, se stejným Ryabušinským, který vyhrožuje lidem hladem a chudobou, pokud se nevzdají svých požadavků. To je konečně Miliukovova strana, sjednocující generály a průmyslníky proti ruskému lidu, proti revoluci. To vše se dostatečně vyjasnilo na předběžné schůzce 69 ve dnech 8-10 srpna 1917 se v Moskvě konalo TZV, předběžné nebo soukromé setkání osobností veřejného života. Cílem setkání bylo sjednotit kruhy buržoazních vlastníků půdy a armádu a vytvořit jednotnou platformu pro nadcházející státní konferenci. Na setkání byla vytvořena kontrarevoluční unie veřejných osobností. 203. Generálové, průmyslníci a kadeti ve dnech 8-10. Jméno genu má na rtech každý. Kornilov píše Birzhevka. Dominantní vliv na jednání má představitel TZV, vojenské strany v čele s generálem Alexejev a delegáti kozáckého svazu. Projev gen. Alexejeva, promluvená na prvním setkání a přivítaná setkáním bouřlivými vyjádřeními souhlasu, bude zopakována na Moskevské státní konferenci, večerní výměna, 11. srpna. Jedná se o stejný projev, který Miliukov navrhl zveřejnit ve formě samostatného listu. Dále. Gen přitahuje velkou pozornost. Kaledin. Věnují mu zvláštní pozornost a naslouchají mu. Kolem něj je seskupena celá vojenská jednotka, večerní čas, 2. srpen. Konečně každý zná ultimáta svatojiřských kavalírů a kozáckých odborů, vedených stejnými svrženými a dosud nesvrženými generály. Navíc jsou ultimáta prováděna okamžitě. Protože armáda nerada mluví nadarmo. Pochybnosti jsou nemožné. Věci směřují k ustavení a formalizaci vojenské diktatury. Domácí a zpřízněná buržoazie to bude pouze financovat. Není divu, že o setkání má takový zájem Sir Buchanan, viz Birzhevka, který, jak se zdá, také plánuje odjezd do Moskvy. Není divu, že kolegové pana Miliukova triumfují. Není divu, že se Ryabušinský cítí jako minin, šetřící a tak dále. Co chtějí? Chtějí úplný triumf kontrarevoluce. Poslechněte si usnesení předběžné schůze. Ať je v jednotkách obnovena disciplína a moc přejde na velitelský štáb. Jinými slovy. Brzdit vojáky. Ať centrální vláda, jednotná a silná, ukončí systém nezodpovědného řízení kolegiálních institucí. Jinými slovy. Pryč se Sověty dělníků a rolníků. Ať vláda rozhodně odejde se všemi stopami závislosti na jakýchkoliv výborech, radách nebo jiných podobných organizacích. Jinými slovy. Vláda nechť závisí pouze na radách kozáků a konferencích rytířů SV. Jiří. Rezoluce ujišťuje, že pouze tímto způsobem lze Rusko zachránit. Zdá se to být jasné. Nuže, pánové, kompromisníci, esery a menševici, souhlasíte s dohodou se zástupci živých sil?
nebo jste možná změnili názor? Nešťastní kompromisníci. Hlas Moskvy a Moskva dělá svou revoluční práci. Noviny uvádějí, že na výzvu bolševiků již v Moskvě začala generální stávka, a to v rozporu s rozhodnutím všeruského výkonného výboru, který se stále táhne za nepřáteli lidu. Hanba výkonnému výboru. Ať žije revoluční proletariát Moskvy. Nechť je hlas našich soudruhů v Moskvě slyšet hlasitěji, k radosti všech utlačovaných a zotročených. Ať celé Rusko ví, že na světě stále existují lidé, kteří jsou připraveni bránit věc revoluce svými prsy. Moskva stávkuje. Ať žije Moskva. Proletář Č. 1. 13. srpna 1917 přední linie kontrarevoluce a národy Ruska v dobách revoluce a demokratických reform pochodovalo hnutí pod vlajkou emancipace. Rolníci byli osvobozeni od všemocnosti statkářů. Dělníci byli osvobozeni od rozmarů tovární správy. Vojáci byli osvobozeni od své vole generálů. Proces emancipace nemohl neovlivňovat národy Ruska, které byly po staletí utlačovány carismem.